Medin, 70 let s vámi. Zdravím vás všechny fanoušky basketbalu, otevíráme další vydání studia Basketbal a to je neklamná známka toho, že nás čekají minimálně 2 hodiny nabité basketbalem, jednak přímým přenosem ze zápasu Pardubice USK Praha a také samozřejmě pohledy do dalších hal v rámci České basketbalové ligy a k tomu všemu spousta dalších témat a aktuálních věcí, které se ve světě basketbalu udály. Dnes to oglosujeme s Jirkou Velšem. Ahoj Jirko. Čau Jirko. Čeká nás utkání Pardubice, USK Praha, Šláger kola, Nadstavby a souboj dvou výborných rozehrávačů s reprezentačními ambicemi. Tomáš Vyoral, nejužitečnější hráč a velká hvězda současného ročníku ligového a proti němu mladý vysokoškolák Ondra Sehnal. Jak se na tohle těšíš, jakou to bude mít šťávu z tohohle pohledu ten zápas? Těším se na zápas, těším se na tenhle ten souboj. Myslím si, že ten výběr těch hráčů, který jsme dnes zvolili, je velice zajímavý, protože mají velkou pravděpodobnost, že se v tom zápase budou potkávat v různých situacích, v různých momentech. Pojďme se samozřejmě ale podívat na to, co nás čeká a nemine v rámci celého dnes dlouhého a nabitého předjezdu studia Basketbal. Aktuálně se ohledneme za tím, jak se dařilo Nymburku v základní části Ligy mistrů. Český šampion zakončil základní část domácím utkáním proti tureckému Peristeri a jak to nakonec v Nymburce všechno bylo, to si řekneme hned na úvod. Samozřejmě nemůžeme opomenout tragickou událost posledních dnů a týdnů a sice smrt Kobeho Bryanta, basketbalové legendy Los Angeles Lakers a pobavíme se vůbec o tom, jaký je jeho odkaz v basketbalovém světě. No a pak si řekneme další detaily k tomu zmiňovanému šlágru kola Pardubice versus USK Praha. Pomocné ruce vždy po ruce vám přeje Kooperativa. Generální partner Národní basketbalové ligy. Generálním partnerem Národní basketbalové ligy je Kooperativa. Hlavními partnery jsou Hyundai, Molten a Nilfisk. Svůj život mám rád. Moc mě baví chvíle s mými nejbližšími. Rád si hraju. A rád mám věci pod kontrolou. Na všech mých cestách za prací i za dobrodružstvím. Proto řídím bezpečný a prostorný Hyundai i30. Hyundai i30 kombi nyní již od 319 990 korun s prémií 40 000 korun a dalšími benefity. Užívejte si dobu benefitovou. Hyundai. Kráčíme stále vpřed. Yeah.
Basketbalisté Nymburka ovládli základní skupinu Ligy mistrů. To je samo o sobě fantastické konstatování. Tu výbornou formu potvrdil nymburští posledním domácím vítězstvím v dalším těžkém zápase s těžkou koncovkou proti tureckému Peristeri. Čím se podle tebe letos Nymburk prezentoval, že předváděl tak vyrovnané a hlavně úspěšné výkony? Jirko, měl jsem možnost ten zápas vidět naživo a byl to opravdu skvělý, z basketbalového pohledu velice kvalitní zápas. Nymburk předvedl další kompaktní výkon, opřený o výbornou obranu, navzdory 31 obdrženým bodům v první čtvrtině. Na konci zápasu v Peristeri skorovalo pouze 72 nebo 73 bodů. To znamená, v letošní sezóně Nymburk se opravdu opírá o tu svoji obranou činnost, která jim umožňuje velice rychlé přechody a velice rychlé atakování soupeřova koše. A zároveň je to velmi týmový výkon, podepřený třeba silnou statistikou doskoku. Nymburk je jedním z nejlépe doskakujících týmů, přes 40 doskoků na zápas. To samozřejmě dává nějakou pevnou půdu pod nohama, jak ten zápas uchopit. A pak samozřejmě i to, jak ten tým je vyrovnaný, tak v těch koncovkách, kdy se může spolehnout na někoho jiného. Doskoky jsou klíčovou fází hry a konkrétně například v tom posledním zápase jsme měli možnost vidět spoustu situací, kdy Nymburk neskoroval, ale díky jejich aktivitě na útočném doskoku se vytvářel další a další střelecké pozice, které proměňoval. Asi netřeba mluvit o hvězdách, českých hvězdách, na kterých útočná hra týmu stojí. Je to Jaromír Bohačík, Vojta Hroban. Skvělé výkony dále i v pokročilejším sportovním věku předvádí Petr Benda, Pavel Pumprla. Myslím si, že ten tým je velice vyvážený a má příležitost jít velice daleko. Když zmiňuješ Petra Bendu, tak tebe určitě nadchla ta jeho akce z koncovky tohle utkání. Appenander v tomhle věku... Michael Jordan. Natchnul je slabé slovo, jako ta akce mě zvedla ze židlí. Přiznám se, že v reálu vypadala trochu víc dynamičtěji, než možná na televizních obrazovkách. Každopádně byl to skvělý moment. Petr tam měl velice dobrý vliv na ten výsledek a vývoj zápasu v posledních minutách. A tato akce byla jenom takovou třešničkou na dortu, která byla oceněna jak ze strany publika, tak i ze strany jásající lavičky nymburských spoluhráčů. Jak se říká takové to hezké klišé, Nymburk šel zápas od zápasu, pozbíral jenom dvě porážky na téhle cestě a teď přichází playoff. Osmifinále, tam samozřejmě Nymburk ví, jak už je to těžké, ale nemůžu se ubránit tomu pocitu, že ten tým má letos opravdu na hodně. Tím myslím třeba Final Four. Co je potřeba k tomu dělat, aby ta konzistence těch výkonů se přenesla i do té vyřazovací části? Samozřejmě playoff je trochu jiná soutěž. Mluvíme o kliše, takže říká se, že playoff je jiná soutěž. Je to z části pravda. Samozřejmě ta pozice, kterou se Nymburk vybudoval, postupující první místo, je velice důležitá, velice výhodná. Předpokládám, že dojde možná trochu ještě zúžení té herní rotace, protože přeci jenom každý moment, každá vteřina, každý útok jsou velice důležité. Je potřeba pokračovat v tom, co dělali. Zmiňoval jsem obranu a ta je určitě v play-off zápasech velice důležitá. Bude taky velice důležité pro Nymburk, aby se jim vrátil Mike Dixon, který přišel v průběhu sezóny, trošku vyřešit trochu nejasnou situaci na té pozici středního rozehrávače a v posledních zápasech jim díky zranění kolene chyběl. Partnery Kooperativa NBL jsou Tip Sport, Lotus, Deník, Radiožurnál, TV.com a Pík. Pokud jste basketbaloví nebo zkrátka sportovní fanoušci a nebo jen sledujete zpravodajství, tak byste museli být hodně dlouho mimo civilizaci, aby vás minula tragická zpráva o úmrtí Kobeho Bryanta. Bylo o tom řečeno v posledních dnech a týdnech opravdu hodně, ale mě by Jirko zajímalo na tomhletom, protože tohleto téma jsme nemohli vynechat v prvním po Kobeovském, řekněme, studiu basketbal. Mě by zajímalo, jak ty jsi se s tím třeba vyrovnal, nebo jak těžce tě to zasáhlo, protože já dosud potkávám své známé kamarády nejen z basketbalu, ale všichni říkají, to bylo tak nečekaně tragické, že opravdu mi trvalo dlouho, než jsem se s tím třeba nějakým způsobem dokázal vyrovnat, nebo si uvědomit, že to opravdu tak je, že tady Kobe Bryant už nebude. Byl jsem samozřejmě v šoku, tak jako asi všichni, ke kterým onoho nedělního večera ta zpráva doputovala. Z začátku jsem měl dokonce odmítavý postoj, myslel jsem, že jde o nějaký hoax, že jde o nějaké fake news, ale bohužel se to velice záhy potvrdilo
Dostal jsem zajímavou zprávu od jednoho kolegy, který řekl, že má pocit, jako kdyby umřel basketbal. Není to tak úplně, myslím si, že žádný hráč není větší než hra samotná, ale bez pochyby odešel obrovský kus historie naší hry. A samozřejmě ta tragédie se dá vnímat z několika úhlů, z několika rovin. Je tam ten ta sportovní odchod, obrovské sportovní legendy, ale i ta osobní, ta rodinná tragédie, kdy v podstatě Kobe odešel společně se svojí 13-letou dcerou. Takže je to zkrátka zpráva, která šokovala celý svět. A samozřejmě ta tragédie lidská, to, že ještě dalších 7 lidských životů při té havárii helikoptéry vyhaslo. Lakers už vlastně také vyjádřili soustrast jak pozůstalým, tak i vydali po několika dnech prohlášení, že možná tahleta událost mění vůbec organizaci jako takovou, že zkrátka nikdo si nedokázal představit, že s něčím takovým, protože máme tady pořád Magica Johnsona, je tady Bill Russell, Jerry West, legendy NBA, na které si můžeme sáhnout, můžeme znát jejich názory na věci a najednou tady jedna z těch největších ikon basketbalových není. Ale třeba LeBron James na té pietě, kterou Lakers udělali, hovořil o tom, že prostě odkaz Mamby tady musí být pořád. Myslí si, že třeba tohle to může být, nechci spekulovat, ale pro playoff a pro LeBrona, který v playoff vždycky dokáže přepnout, tak pro Lakers může tohleto být nějaký opravdu silný motivační moment pro letošní playoff run. Kobe Bryant byl součástí organizace Lakers jako hráč 20 let, to je obrovská doba. A samozřejmě s klubem žil dál, to znamená ten odchod, který se popsal, zasáhnul všechny, kteří měli co kdy s Lakers dočinění nebo s basketbalem. Ta otázka, kterou si položil následně, může mít různé odpovědi. Z mého pohledu se jedná o absolutně novou výzvu pro ten tým Lakers, která na jednu straně jim může dávat takový nějaký vyšší cíl, vyšší misi. Na druhou stranu je může i trochu svazovat, pokud budou příliš chtít úctit tu památku Kobeho tím, že by v této sezóně vyhráli mistrovský titul. Každopádně jedna věc je jistá, pokud by se jim to podařilo, byl by to další úžasný hollywoodský příběh. My bychom o tomto tématu měli hovořit také s Ondřejem Motejlkem, autorem stále více čteného blogu Crunch Time, který i Kobe mu věnoval samozřejmě svou vzpomínku. Ondro, slyšíme se, ahoj. Ahoj pánové, slyšíme se. Tak já doufám, že ty nás slyšíš. Ty jsi samozřejmě Kobe mu věnoval post na Facebooku i článek na svém blogu. A tam si zmínil jednu věc, kterou jsme měli trošku společnou, že nebo mnoho z nás basketbalových fanoušků, že prostě Kobeho jsme třeba dlouho nemuseli, než jsme ho třeba v závěru kariéry vzali na milost, jak se říká. Jak bys popsal svůj vztah a to, jak jsi sledoval jeho kariéru s ním? Já jsem byl fanoušek Celtics a vlastně pořád jsem a ta rivalita mezi Celtics a Lakers je v NBA možná vlastně vůbec největší ze všech týmů. Takže Kobe byl pro mě prostě přirozený nepřítel, ale já jsem ten blog nadepsal, nenáviděl jsem Kobeho, nicméně doufám, počítám s tím, že lidi nečtou jenom titulky a že si přečtou i zbytek toho textu. Vlastně z toho textu pak docházím k tomu, že jsem ke Kobemu choval úžasný respekt. Protože v závěru jeho kariéry především jsem pochopil, jak velký to byl hráč a co všechno pro basket dělal. A on se pro ten basket hlavně snažil dělat něco i dál a snažil se dělat vlastně něco, aby zlepšil vlastně společnost. To, jak byl tvrdý na sebe, na své spoluhráče, to v podstatě odráželo takové rysy, které mohou pomoct společnosti jako takové. Jak si potom vnímal ten jeho přerod po tom basketbalu, který dokázal velmi elegantně utnout? Nějak se nevracel, bylo jasné, že prostě basketbal má za sebou, ale to, co se pro basketbal a společnost snažil i v rámci své nadace dělat dál? Já si myslím, že ten odchod, který začal už tím zápasem proti Utahu, kde dal teda 60 bodů, což bylo opravdu kobeovský, perfektní. Potom ten přechod do toho civilního života, Kobe se najednou ukázal v úplně jiný roli, byl to ambasador basketu, jak má být. A trošku mě mrzí, že se nemohl ještě víc projevit tak, že by třeba koučoval nebo trénoval a předával svoje zkušenosti mladším hráčům, protože si myslím, že se na to výborně hodil. A čeho ty si nebo na té jeho hře nejvíc ceníš a s čím máš třeba jeho kariéru nejvíc spojenou? S jakým úsekem? Co se ti nejvíc vybavuje? Ty zápasy ze Celtics? Tak bohužel především ten rok 2010, kdy Celtics se vydal titul, ale zase v roce 2008 mě potěšil, že jim titul nesebral. Nicméně Kobe Bryant mě fascinoval především tím, co všechno basketu dával. Bylo vidět, že má před sebou jenom jedinou cestu a to je basketbal, nic jiného nevnímá. Pak vlastně, když si to vezmeme, tak jeho nejlepším spoluhráčem v roce 2010 byl Pau Gasol a stejně Kobe zvládnul vyhrát dva tituly v řadě.
v momentě, kdy už mu vlastně všichni říkali, že pravděpodobně bez Shaquille žádný další titul nevyhraje, zvládl to perfektní. Možná, že ty poslední dva roky už byly trochu navíc, ale Kobe i potom zranění achilovky, potom tu poslední sezonu si úžasně užil, vyprodal každou halu, kam přijel, a definitivně se tam potvrdil, že odchází vlastně největší hráč NBA po Michaelu Jordanovi. Teď tomu samozřejmě bude mít co říct LeBron, ale tam je vidět, že ten ještě se končit nechystá. Ten chce počkat na mladýho, až se spolu rozloučí. Ano, Bronny James. Ondro, díky za tvůj čas, za tvoje postřehy a názory do studia Basketball. Měj se hezky. Nemáte zač, pánové, mějte se. Jirko, poslední věc, než přejdeme na takový náš speciální subjektivní výběr akcí. Myslíš si, že ten odkaz Kobeho Bryanta by nejenom každý basketbalista, člověk se měl vzít to prostě být na sebe tvrdý, snažit se makat, ať už je to basketbal, ať už je to studium, práce, zdokonalovat se a tím pádem vlastně být lepším člověkem? Řekl by, že to by mělo být to, co bychom si třeba z tohohle měli vzít, protože on byl na sebe strašně tvrdý, na své spoluhráče, ale ve skutečnosti on namyslel to, aby se prostě v té oblasti, které se věnujete, prostě dali všechno, 100%, a pak mohli být nějak spokojení. Já myslím, Jirko, to, co si teďka popsal, by se dalo shrnout dvěma slovy, ne? Mamba mentality. Nicméně já Kobe odkaz vnímám ve třech různých rovinách. Jeden je samozřejmě ten sportovní, ty obrovské boty, tituly vítězné v NBA, olympijské medaile, střelecké tituly, All-Star a tak, a All-Star účasti. Mám tady ta sportovní část. Druhá je ta kulturní, bylo to tady změněno, ten jeho přesah mimo ten sport, jeho nadace, Mamba Akademie, to, že dokázal získat Oscara za ten svůj minifilm, a jeho přesah byl mnohem dál než sport, to je ten kulturní. A třetí je životní. Možná málo lidí si vzpomíná, že v roce 2004 Kobe Bryant byl absolutně dole, byl obviněn ze znásilnění, bojoval o svou kariéru, bojoval o svou rodinu a dokázal postat jako ten fénix z popela a vyhrát zpátky všechny lidi, které mohl v ten moment potenciálně ztratit, a vyrůst v takovou legendu, jakou byl až do momentu, než odešel. Takže jeho odkaz je obrovský a přesahuje mnohem jenom ten samotný rámec sportu. My jsme chtěli s Jirkou Velšem udělat vlastně takovou, řekněme, subjektivní rovinu toho našeho povídání, abychom to zakončili. A každý jsme vybrali jednu akci nebo sekvenci z jeho kariéry, která pro nás nějakým způsobem byla důležitá nebo významná. Jirko, u tebe to bylo jak? Jirko, já jsem si vybral moment alley-oop mezi Kobe Bryantem a Shaquillem O'Neillem ze 7. zápasu playoff v západní konferenci proti Portland Trail Blazers v roce 2000. Možná trochu netradiční volba, možná by to někdo mohl vnímat spíše jako moment Shaquille O'Neilla, ale já to tak nevidím. Pojďme se to dát trochu do kontextu. Lakers bojují o svůj první titul v novodobé éře. Už tehdy se mluví o tom, zda jeden tým je dostatečně velký pro dvě takové osobnosti, pro dvě taková ega, jako je Kobe Bryant a Shaquille O'Neill. A my jsme v rozhodujících zápasech klíčového zápasu sezóny. A kdo má míč v ruce? Je to Kobe Bryant. Kobe Bryant kontroluje situaci, kontroluje balón, kontroluje čas, obehrává svého hráče jeden na jednoho a namísto střely volí přehrávku na Shaquilla O'Neilla. Je z toho highlight, nebo je z toho akce, která byla součástí NBA highlightů po několik desetiletí. Pro mě je velice zajímavé i to, co se děje potom. Shaquille O'Neill dává průchod svým emocí, běží k lavičce, ukazuje do hlediště, zatímco Kobe Bryant drží klidnou tvář, totální game face, emoce pod kontrolou, a to je přesně ten zabijácký instinkt a vítězná mentalita, která byla typická pro Kobeho, a proto jsem si tuto akci vybral jako jednu z ikonických z kariéry Kobeho Bryanta. Navíc on byl v roli nahrávajícího hráče, což pro čtvrtého nejlepšího střelce historie by nebylo tak typické, aby se z toho stala ikonická akce. Pak, když mám hovořit za sebe, tak vybírám věc, o které už mluvil i Ondra Motejlek, a to je ten jeho poslední zápas proti Utahu Jazz, poslední vystoupení Mamby v NBA a 60-bodová exploze, a zejména ten závěr, kdy během posledních 3 minut dal 15 bodů, to pro mě, já jsem to tehdy sledoval live, protože jsem měl ranní zprávy ve studiu 6 na 24 a sledoval jsem, jak se loučí legenda, jak povstává Staples Center a jak se z toho posledního, z té koncovky toho zápasu stává neuvěřitelná show, která už tu dobu vcházela do dějin. A podařila se mi ještě jedna věc. Studio 6 je naprosto naplánovaná mašina, kde každé jehličíčko, každý mraveneček donese prostě v přesně daný čas. Ale tady jsem říkal, pojďme tomu věnovat aspoň 8 minut a udělat nějaký speciální blok o tom, jak se rozloučil Kobe Bryant, a tehdy se mi to podařilo. Tehdy se řekl opravdu ano, je to naše zpravodajství, náš zpravodajský tok si zaslouží to, abychom hovořili o Kobe Bryantovi a o tom, jakým způsobem ukončil svou mimořádnou kariéru. Takže
ten 60-bodový zápas. Pro mě profesního i osobního pohledu je takový protkaný a nezapomenutelný. Jako mluvili jsme tady o hollywoodském příběhu a ten zápas samotný by možná stál za nedaleko Hollywood. Za sfilmování. Každopádně další důkaz Kobeho velikosti. Všichni věděl, on sám samozřejmě věděl, že to je poslední zápas, poslední momenty. Hala plná celebrit, plná hvězd a on dokázal ta očekávání ustát a dát těm lidem tu show, tu emoci, kterou od něj očekávali. Takže tolik náš pohled na Kobeho Bryanta. Doufáme, že jste si také při tom našem povídání třeba na něj zavzpomínali nebo si ještě vzpomenete. A my vám teď pustíme rozhovor s hráčem USK Praha Michalem Marešem, který také o Kobeho Bryantovi hovořil. Tak vždycky jsem ho vnímal jako neskutečného hráče a bohužel jakoby to, co pro mě znamenal a to, jak jsem ho vnímal, tak jsem si bohužel uvědomil až teďka po té tragické nehodě. Takže jako vždycky jsem ho sledoval, vždycky jsem jako koukal na jeho highlighty, ale jako nikdy jsem si neuvědomil, co pro mě znamená a jakoby potom, když se stalo to, co se stalo, tak jsem z toho byl jako strašně v šoku a vlastně až v tu chvíli jsem si uvědomil, jako, co znamená pro basketbal, co znamená jako pro celou tu basketbalovou komunitu a v mnoha případech nejen pro basketbal, jako celkově pro sport. Takže teďka zpětně mě trošku mrzí, že jsem ho nesledoval víc a nenechal ho trošku víc mě ovlivnit. To je těžká otázka tohle. Je možný, že na to mám teďka jiný pohled, než jsem měl před 10 lety, protože před 10 lety že jsem byl mladý kluk, který přišel jakoby do nejvyšší české ligy a všechno pro mě bylo nový, rychlejší, všichni byli silnější. Takže v té době mi přišli jakoby cizinci a hráči, co jsem chodil z ciziny, tak mi přišli jakoby mnohem lepší, než co jsem chodil teď. Nevím, jak se změnila kvalita českých hráčů, ale jakoby z pohledu těch cizinců, tak mi přijde, že dřív jsem chodil kvalitnější cizinci za víc peněz. A co se týká českých hráčů, tak myslím, že, jako, že ta kvalita jde nějakým způsobem nahoru. A to si myslím, ale že jde jakoby celkově jakoby basket nahoru, že jako fyzická připravenost hráčů, různý dovednosti, že se na to mnohem víc pracuje, než se pracovalo dřív. Tak neřekl bych, že přímo jakoby na můj výkon, ale má velký vliv jakoby v pohledu na ten basket a vlastně v pohledu na to, jak jakoby se dívám na to, jak trénujeme, protože potom, když jsem jakoby s nároďákem a vidím, že prostě Tomáš Satranský přijde a minimálně hodinu před tréninkem je už v hale a jako dá tam nějaký, ať už nějaký jako individuální dovednosti, nebo často dělá nějaký kor, takže jakoby to člověka tak donutí se nad tím zamyslet a že je vidět, že vždycky jakoby jde dělat něco navíc. A jinak jako nevím, jestli to ovlivňuje mé zápasy, moje výkony v zápasech, ale jako tady to určitě mě hodně ovlivňuje. Tak nevím, jestli bych to nazval dobrou formou. Máme to takovou houpačku, ale je to, že s dobrýma týmama ze soutěže se nám daří, ale s těma týmama z nižších pozic hrajeme hůř. Nebo spoustu zápasů s těma týmama z nižších pozic jsme prohráli. A nevím, čím to je. To možný, že se jakoby přizpůsobujeme tomu basketu toho týmu, proti kterému hrajeme, takže
je dobře, že jsme v A1, že jsme nakonec neskončili v A2, protože to by podle mě pro nás bylo mnohem těžší. Takhle se vyrovnáváme tomu basketu, co se hraje na těch vyšších pozicích. A to myslím, že nám vyhovuje a zároveň je to pro nás dobrá škola. Chtěl jsem říct, že pro nás pro mladý hráče, ale tak tomu už se úplně nepočítám, ale v USK je spoustu mladých hráčů, kteří potřebují tu konfrontaci s nejlepšíma hráčima z České ligy a to myslím, že je rozhodně v A1. Podle mého spousta zajímavých informací zazněla z úst Michala Mareše a my se k ním za chvilku ještě vrátíme. Teď ale přichází má velmi oblíbená chvilka v tomto studiu, typovačka s Jirkou Velšem. Pojďme se na to podívat. Nemáme před sebou úplně kompletní kolo. Dva zápasy Opava Děčín a Hradec Kolín už jsou odehrány. K Pardubicím USK se dostaneme, takže začínáme u Nymburku Ústí. Tam, jak říká klasik Jara Cimrman, ztráta času, když chvilku počkáme, ale myslím, že při té současné formě Nymburka asi se, Jirko, se mnou nebudeš teď přijít, když řeknu, že Nymburk je jasným favoritem tohohle klání. Nebudu se s tebou přijít, Jirko. To přijde později. Každá série jednou končí, i ta nymburská, ale věřím, že to nebude dnes, nebo jsem přesvědčen, že to nebude dnes a Nymburk bude slavit vítězství. A já ještě přidám možná nějakou informaci pro typující, věřím tomu, že to bude minimálně o plus 15 bodů. Olomoucko Svitavy. Tam je to podle mě 50-50, ale z takového toho spíš negativního pohledu, protože Svitavy prohráli nedávno doma z USK. Olomoucko, které bývalo nebo bývá doma silné, také mělo určitá zakolísání. Takže pro mě těžko vybírat, ale já bych spíš věřil tomu, že se Svitavy proberou a z Olomoucka povezou vítězství. Taky jsem s tobou, Jirko. Olomoucko se trochu hledá, trochu se trápí po tom nečekaném odchodu jejich klíčového hráče Jamontyho Douglase. Svitavy, zmiňoval si tu domácí prohru proti USK, přeci jenom trochu stabilnější. Velice zajímavý a pikantní souboj, o kterém si myslím, že Svitavy ho vyhrají a plus 4. Tak až takhle do toho nepůjdu, myslím si, že zkrátka, že Svitavy vyhrajou. A teď utkání, které neuvidíme v rámci studia basketbal, protože v Brně začíná až ve 20 hodin. Souboj týmů ze skupiny A2, týmů, které toho příliš pozitivního letos neprožili a Brno dlouho čekalo vlastně na první vítězství, pak se trošičku už odrazilo a tohleto utkání s Ostravou je pro brněnské enormně důležité, ale já si stejně myslím, Jirko, že Ostrava v tomto utkání bude úspěšnější. Mluvil se o těch pozitivních momentech, jeden z nich jsme měli možnost sledovat tady ve studiu basketbal, bylo to ostravské vítězství doma proti Ústí. Já jsem opačného názoru. A konfrontace. Jdu do tebe. Brno si je vědomo důležitosti tohoto utkání a já jsem přesvědčen, že v dnešním zápase ze sebe dostojí opravdu maximum a že až tento zápas v pozdních večerních hodinách skončí, tak brněnští se budou usmívat, zatímco ostravští se budou mračit. Končíme poeticky a trošičku výtvarně, každopádně už za chvilku si řekneme více k utkání Pardubice USK Praha. A tady musím zase zmínit, že pro mě USK vždy přinesl nějaký, když jsem jejich zápasy komentoval, ne všechny, ale přinesli zajímavé momenty třeba, když vyhráli v Děčíně, anebo třeba v loni v rámci studia basketbal v Opavě. Takže já bych pro dnešek opravdu věřil USK Praha. USK má výbornou formu, Michal Mareš o tom mluvil v tom svém rozhovoru, nicméně já opět půjdu proti tobě. Mám rád tuhle konfrontaci. Je pravda, že pro Pardubice je to specifický zápas, nehrajou úplně ve své domácí hale, jsou v aréně,
ta předzápasová ten příprava je trochu narušená v uvozovkách filharmonickým koncertem, nicméně já... Můžu být rozladění. Já věřím, že to naladí. Já věřím, že to naladí a po dnešním zápase bude v Pardubicích svítit sluníčko, zatímco nad Prahou se zatáhnou mračna, z kterých bude pršet. A ještě tam může být třeba blesk. Ale z čistého nebe. Dobrá, tak uvidíme, jak ten zápas dopadne. Každopádně za chvilku se mu budeme ve studiu Basketball podrobně věnovat. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Mimořádné sportovní zážitky a basketbalové sázky v mobilu vám přináší Tipsport. mobil.tipsport.cz. Pardubičtí basketbalisté, možná by se dalo říct, že podle postavení v tabulce i podle dosavadních letošních vzájemných zápasů by asi mohli být považováni za favority tohoto duelu. Co se dá říct, že jejich letošní největší zbraní a takovou jiskrou jejich projevu je rozhodně Tomáš Vyoral. Fantasticky letos působí, má střelecký rekord a hra Pardubic i po příchodu nového trenéra Kena Scalabroniho pro mě dostala oproti těm minulým ročníkům opravdu nový impuls, jiskru. Jak to vidíš ty? Vidím to podobně, Jirko. Dle mého Tomáš Vyoral je podpis léta. Jeho přestup do Pardubic vlil opravdu tu dobrou, tu pozitivní energii do žil pardubického týmu. V dnešním zápase nemůžou počítat, nebo trápí se trochu se zdravotními problémy. Kapitán týmu Radek Nečas je mimo s nepříjemným zraněním prstu. Další hráči, Ozren Pavlovič, David Škranc, měli nějaké drobné zdravotní problémy. Uvidíme tedy tu sestavu, s jakou dnes Pardubičtí vstoupí do zápasu. USK Praha na druhou stranu, on o tom hovořil už Michal Mareš. Já nechci označit za Janošíky České ligy, ale bohatým berou a pak chudým rozdávají. My to u nás na SK Hradčany označujeme motem umíme si hrát s každým. Ale čemu to přičíst tohleto? Protože je to něco v nějakém mentálním nastavení, že se opravdu hecneš proti tomu favoritovi, jako je Děčín, jako jsou Svitavy u sebe doma a pak to trošku prostě pustíš pozvolna a ten zápas je ti potom těžko už. USK dle mého názoru mají výborného lídra, Michal Mareš, měli jsme možnost ho poslouchat v tom rozhovoru, který se vypracoval opravdu ten, dle mého názoru, ten stavební kámen pražského týmu. Oproti předchozím se nám trochu netradičně větší počet cizinců v dresu pražského týmu, ale stále i velká přítomnost těch mladých talentovaných hráčů, kteří přicházejí z juniorky USK. Nesmíme zapomínat na to, že tým je velice dobře koučovaný mladým trenérem, ale mladým trenérem s vysoce respektovaným jménem, a to je Dino Repeša. To znamená, ten mix se dává dohromady a funguje velice dobře. To dnešní utkání se hraje v rámci charitativní akce Bez faulu, která stále probíhá a během které se vybralo už hodně slušný finanční obnos, a to přes 82 tisíc korun, jak se můžete podívat i na naší grafice. Už během All-Star Game to začalo 22 tisíc, 15,5 tisíce potom přidala Kooperativa NBL, týmy už přidali přes 45 tisíc a dnes tedy čekáme, že něco přibude dál. A můžete se samozřejmě do toho zapojit i vy, DMSky na číslo 8 a 4 sedmičky za 30, 60 nebo 90 korun. A jak už jsme také říkali, to dnešní utkání se hraje v pardubické velké aréně, která se dnes stala také součástí už tradiční akce Hrajeme spolu za Pardubice, kde se pardubičtí diváci mohli naladit společně s Filharmonií a také Ivetou Blanarovičovou. A tady ta tradice v Pardubicích funguje jako každoročně. Je to opravdu takový příjemný, hezký moment toho protnutí toho kulturního a sportovního světa. Měl jsem možnost zažít na vlastní kůži během mé poslední sezóny. Hlavní tou kulturní hvězdou tehdejšího eventu byla Daša, zpěvačka Daša. Je to velice unikátní akce propojení sportu a kultury v rámci Pardubic, v rámci celého regionu. A doufejme, že bude inspirací pro další kluby, aby takovýmto způsobem inovovali ty své zápasové kalendáře. A poslední věc tomu dnešnímu zápasu, to je head-to-head souboj, pro který jsme vybrali právě zmiňovaného rozehrávače Tomáše Vyorala a společně s ním dalšího adepta na reprezentaci Ondru Sehnala. Tihleti dva mladí, draví rozehrávači můžou být ozdobou dnešního zápasu. Tady máme srovnání některých jejich herních atributů. Samozřejmě u Tomáše Vyorala musíme vypíchnout, že se jedná o momentálně nejužitečnějšího hráče celé soutěže. A Ondřej Sehnal na druhé straně se tolik nezapojuje do skórování, tak jako Tomáš Vyoral ve své skvělé formě, ale zase trošičku více distribuje míč.
Já se na tenhle ten souboj ohromně těším. V čem ty vidíš zajímavost tohoto souboje? Už jsme o tom zmiňovali se na začátku. Jsou to dva hráči, kteří mají velikou pravděpodobnost, že se během toho zápasu dnes budou potkávat v různých momentech, v různých situacích. Tomáš více se komfortně cítí v té pozici dva toho skorujícího koncového hráče. Je to vidět samozřejmě na té jeho bodové statistice. Naproti tomu Ondřej Sehnal, dirigent pražského týmu, už si zmiňoval to jeho číslo asistencí. Skvělý souboj dvou mladých hráčů s velkou ambicí a s velkým hladem. Tak si pojďme poslechnout také názory z obou táborů před tímhletím zápasem a za chvilku už se pak do Pardubic vydáme. U mikrofonu máme Ondřeje Sehnala, hráče USK Praha. Ondřej, dneska nás čeká velká kulisa, hodně diváků. Připravovali jste se právě na tohle, na tu atmosféru, že domácí budou mít velkou podporu? Nějak zvláště jsme se nepřipravovali, přece jenom jsme profesionálové, na tohle musíme být připravený. Pardubice, v čem jsou doma silné? Co jste probírali s trenérem do detailu v rámci taktiky? Tak hlavně Pardubice jsou vysoký, mají vysokou trojku, čtyřku, pětku, takže připravili jsme se na jejich fyzičnost, na doskoku musíme být silný a když si pohlídáme doskok, tak můžeme v klidu vyhrát. Přeji hodně štěstí, užijte si dnešní. U mikrofonu máme Tomáše Vyhorala. Tomáši, teďka momentálně v průměru 17 bodů na zápas. Jak se cítíte, v čem teďka je momentálně vaše forma? Tak snažím se využít ty minuty na palubovce, kterých je teďka hodně. Měli jsme nějaký zraněný hráče, nicméně se dáváme docela dokupy. Ale není to jenom o mě, no. musí i ostatní se přidat. Očekáváte dneska určitě velkou návštěvu a velkou podporu. Bude to pro vás spíš výhoda nebo nevýhoda? I jiné prostředí než na Dašické. Jak se s tím budete srovnat? Tak trénink jsme tady měli jeden. Myslím si, že asi pro oba týmy je to takový neutrální palubovka. Sice tady budeme mít vlastní fanoušky, ale myslím si, že na tuhletu halu nejsme zvyklí a i pro nás to bude těžký. Tomáši, přeji hodně štěstí. Díky. Nejen basketbalové zážitky vám přiváží Hyundai, hrdý partner českého basketbalu. Jan Pospíšil, asistent trenéra USK Praha, právě teď u mikrofonu a my se ho chceme zeptat, jestli sledoval tu atmosféru před dnešním utkáním, bylo tady už zde hodně lidí a jestli si myslí, že právě tahle vysoká návštěvnost může mít vliv na vaši hru a velká podpora domácího týmu. No, tak já určitě doufám, že na naší hru to mít žádný vliv nebude, nebo jako předpokládám, věřím tomu, že kluci jsou dostatečně profesionální na to, aby se na ten zápas dokázali zkoncentrovat, aby to bude jakýkoliv jiný zápas, nicméně vzhledem k tomu, že je vidět, že je to větší, mnohem větší návštěvnost než na klasický kolo Národní basketbalové ligy, tak věřím tomu, že to určitě nějakou výhodu mít pro domácí celek bude. Tomáš Vyhoral v průměru 17 bodů za Pardubice, víte asi o něm, připravovali jste se na něj, dostává hodně prostoru. Probíhala nějaká speciální příprava? Tomáš rozhodně hraje letos výborně, má výbornou formu, je to motor, i to motor týmu, je to základní stavební kámen celého toho týmu a samozřejmě jsme se na něj problémně zaměříme. Přeji hodně štěstí, užijte si dnešní zápas. U mikrofonu máme asistenta trenéra domácího týmu Adama Konvalinu a my se ho hnedka na začátku zeptáme na to, když sledoval to početné publikum zde v Enteria aréně. Jak hodnotí tenhle ten projekt a co si slibujete od dnešní divácké návštěvy zde v Pardubicích? Tak projekt je po šestý, já se můžu zúčastnit poprvý. Je to příjemná premiéra pro mě, je tady hodně lidí a doufám, že tady hodně lidí zůstane i na samotný zápas. Já si myslím, že si toto utkání určitě zaslouží. USK teďka momentálně hraje ve zlepšené formě. Určitě jste se s trenérem na to připravovali a jak eliminovat teďka jejich momentální sílu? Tak na rovinu říkám, že jsme se víc připravili sami na sebe, protože jsme v poslední době měli takový hurikán zápasů, který nám sebral hodně sil, takže jsme se věnovali spíš vlastní stránce. Samozřejmě něco k soupeři proběhlo, ale hrajeme doma před velkou kulisou, tak budeme chtít zase tvrdit muziku my. Tomáš vyhrál v průměru 17 bodů na zápas, co k tomu říct? No, myslím si, že se projevilo to, že vypadl na chvilku Viktor Pulpán a Tomáš musel být na hřišti 40 minut, x zápasů po sobě, ale tuhle roli chtěl, tuhle roli má, tuhle roli miluje, takže je to vidět. Přeju hodně štěstí, ať se daří.
Sledujeme tedy pardubickou základní pětku, ve které nechybí námi zmiňovaný Tomáš Vihora, ale samozřejmě ta rozehrávačská dvojice s Viktorem Půlpánem dává Pardubicím spoustu útočných variant a pro obrany soupeřů to je někdy velký bolehlav, protože oba dva mají letos velice dobrá čísla a útok Pardubic s nimi nesmírně roste. Je to jedna z věcí, o které hlavní trenér Ken Scalabrone mluvil už před sezónou, mluví o ní v průběhu sezóny. Je to velká zbraň, ta variabilita, ty dva hráči v jeden moment na hřišti, kteří oba dokáží kontrolovat míč, kontrolovat hru, tvořit pro své spoluhráče, zároveň i skórovat. Je to velká zbraň pro pardubický tým. Teď Viktor Půlpán se dostal k míči po náběhu ze slabé strany, Tomáš Vihoral. Protože na chvilku bude dokonce snad zdvojený. Každopádně první střelu vyslal na koš Michal Svoboda. Krátký pokus. Máme Ondřeje Sehnala a první koše. USK Praha, chorvatský chovanec Dubrovníku, Domagoj Proleta. Jirko, slyšeli jsme trenéra hostí, asistenta trenéra Honzu Pospíšila mluvit o tom, že se připravovali na Tomáše Vihorala. Byla to první jezera mě pro Bleska, že bude hostující tým při každém pick and rollu zdvojovat Tomáše Vihorala, dokud se v podstatě nezbaví míče, dokud nepřihraje dalšímu spoluhráčovi. Musím říct, že hned opticky ta zaplněná tribuna v pardubické aréně, že to prostě tomu basketbalu sluší a hned to vypadá jako velký mač. Sadovka Sehnala na Proletu, který to zkoušel teď za 3 body. Doskok pro Kamila Švedlíka a už samozřejmě hned míří míč na Tomáše Vihorala, který se v tom předchozím útoku neprosadil po nájezdu po základní čáře a takovým floutrem pak také nedali Prokop Slanina, zatím pardubičtí čekají na první úspěšný útok, zakončený bodově. Tomáš Vihoral každopádně faulovaný a bylo to tedy pro něj 2 trestné hody. Jako zbytek toho reprezentačního týmu, jako by ho v Číně políbila nějaká basketbalová múza a přenesl si jakousi inspiraci z nejvyššího levelu světového basketu na domácí palubovky. Takže napůl úspěšný Tomáš Vihoral. Jako vzpomínám si na podobné pocity, které jsem prožíval před dnes už 21 lety, když jsme se vrátili z mistrovství Evropy v roce 1999. Já tehdy jako 19-letý jsem se vracel z toho největšího evropského jeviště zpátky do České ligy a musím říct, že mi to dodávalo velkou dávku sebevědomí a pocit, který jsem měl, byl mnohem jistější než v těch předchozích sezónách. Marko Stevanovič během toho trefil 3-bodový pokus, USK na tom je zatím lépe. A jí velmi ukázněně v útočné fázi, ale samozřejmě máme za sebou 2 minuty. Ondřej Sehnal je s míčem u všeho podstatného, Raheem Appleby. Trošku divoké nasazení, divoké i zastavení pohybu. Svoboda, Prokop Slanina, hraje proti Proletovi. Ještě tam byl obtěžován a po druhé se Slanina neprosadil, ale útoční doskok pro Pardubické a druhá šance dalších 14 vteřin. Tomáš Vihoral našel svobodu. Zatím je to takové ostřelování koše USK Praha. Velice pěkně to teď v přechodové fázi sehráli vysokoškoláci a Proleta byl na konci té pěkné týmové kombinace. 7-1 USK Praha. Viktor Půlpán a prosazuje se první úspěšná střela z pole ze hry. A byla to tady hned 3 od Viktora Půlpána. A to je něco, co Pardubice rozhodně potřebovali. Proleta se chvilku přemýšlel o příborové střele. Pán, a ještě před tím finálním pohybem do zakončení byl foulovaný. Zase podobná situace, který byl faulovaný a následně šel na čáru trestného hodu Tomáš Vihoral, teď ji využil Viktor Půlpán v takovém tom poloprotiútoku, kde obrana není postavená, hráč s míčem má nabranou rychlost, je v podstatně větší výhodě proti svému jednomu obránci. Po dva hráči skvěle zvládli. Tak ani Kamil Švrdlík
podkošový tvrdák se neprosadil. Ten došlo přebrání a sehnal je proti Švrtíkovi. Využívá toho a podívejte se, jak šel rychle. No tohle by asi chtěl vidět Damian Lillard, který v zápase proti Utahu takhle mohl v závěru vyrovnat, ale ten goaltending, to znamená technický koš, odpískaný nebyl, na rozdíl od tohoto případu. Jirko, já jsem tu situaci neviděl, ale v tomto případě to bylo dle mého názoru naprosto jasné. Ondřej sehnal velice dobrým tím hesitation pohybem, tím zaváháním překonal Kamila Švedlíka, ten už jenom tečoval ten míč po odrazu od desky. Což se přesně právě stalo Lillardovi v tom zápase v Portlandu s Utahem. Teď hezký pohyb míče na Tomáše Vyorala, ten měl otevřenou příborovou střelu, ale tím ta přední obroučka přitahuje pokusy domácích. Elegantně se snažil sehnal podat míč, potom seběhnutí, ale ten záměr se nepodařil. Sportovní chyba. To je pan Petru Želi, jsem 19, pokud se nepletu. Nepletej si, Jirko. Tak to jsem rád. Tak jo, můžeme si začít ten zápas. A neplete se ani Tomáš Vyhodal z čáry trestného hodu. Ondra sehnal, tam byl. Počkejme si ještě na ten druhý trestný hod. Ondra sehnal tam ještě u rozhodčího, reklamoval nohu, měl pocit, že tu přihrávku, kterou směřoval na svého spoluhráče, jeden z padujících tečoval nohou, že zahrál takový fotbal. Rozhodčí to viděli jinak. Vidíte tu aktivní obranu USK. Pražané nechtějí nechat vyhodit půlící čáře, teď se ale promíž doběhl Tomáš Vyoral. A v PS Mytic Slon nakonec došlo k faulu, ke kterému se přihlásil Ondřej Sehnal, který se tam trošku přidržel Viktora Půlpána. A to možné zdvojení, o kterém jsme mluvili, tak tam není, ale viděli jsme již po druhé, v tomto případě podání Štěrby. Velice agresivní show, to ukázání se při obraně pick and rollu, které hraje Tomáš Vyoral. A to je přesně ta obraná taktika, o které trenér Pospíšil se zmiňoval před zápasem. Vlastně máme tři nové hráče v Brzu USK na polubovce, teď Prokop Slanina, ale zatím se nepotkal se střeleckým štěstím. Na polubovce do USK už je tak nově Marič, Petru Želá, také Štěrba. Do základní pětky tak zůstává Rahim Appleby teď u míče proti Vyoralovi. Velice pěkně sehráno, to už samozřejmě byla střelecká pozice i hned po nahrávce, ale ještě nakonec vysokoškoláci dohráli na Filipa Petru Želu. 11-6. Štěrba teď v dolním souboji s Kamilem Švrtlíkem, který ještě jednou vidíme tu velice pěknou přihrávku. Pěkně sehráno, řekl bych nepěkně bráněno, to nebyla žádná složitá útočná kombinace, v podstatě pouze uvolnění se vybíhajícího hráče kolem slonícího pivota. Tam došlo evidentně k nějaké miskomunikaci, nebo respektive Michal Svoboda se tam zaseknul na coně. Kamil Švedlík v obraně vypomáhal a na toho vybíhajícího střelce byl z toho úplně volný layup, dvojtak z podkoše. Nepříliš dobře provedené ze strany obrany. Druhý nejlepší střelec Pardubic v té sezóně, Kamil Švedlík, který v Pardubicích od sezony 2015-16. Teď tam se došlo k nějakému. Šestka neplatí, měla střílet osmička. To znamená slanina, čili trestný ho trušíme a hrajeme na druhou stranu jako slanina. A takže teď tam nejasnosti v tom, kdo byl faulovaný a Kamil Štotík neměl tu šestku střílet. Prokop Slanina měl podle vyjádření rozhodčích střídat, takže ta
Česka se maže a tím pádem mají mít hráči USK Praha hodně kuriozní situace, kterou jsem snad neviděl. Jirko, neviděl jsem. Já jsem ji viděl, jakoby, ale úplně nerozumím tomu výkladu těch pravidel, proč Česku neopakoval ten správný hráč, proč Pardubičí přišli. Vlastně potrestaný ten tým, který Česky prováděl. Pravděpodobně pravidel nastavené proto, aby... Protože někdy se tyto věci dějí úmyslně, že hráč, který například není dobrý střelec trestních hodů, tak trenéři tam posílají jiného hráče, aby byla větší pravděpodobnost, že je promění. Možná proto přiznám se, že nejsem silný v tomto pravidle, takže každopádně kuriozní situace. Rozhodně. Co každopádně stojí za zmínku i za pochvalu, to byla agresivita na útočném doskoku v podání Igora Mariče, který byl následně faulován při střelbě a proměnil první šestku, takže USK vede 12-6. Igor Marič, rodák z bosenské Banja Luky, kterou opustil v roce 92 kvůli občanské válce, která tehdy sužovala do Jugoslávy. Tak třeba zajímavé angažmá prožil na Slovensku, kde působil v Prievidzi. Má chorvatský i slovenský titul. By fauloval děti Tomáše Vyhorala. Vidíte, jak si tu akci hned Tomáš vlastně zorganizoval. A je na něm znát ohromná herní pohoda a velké sebevědomí. Je vidět, že se evidentně cítí mnohem lépe v těch rolích, těch tahonů týmu, jaké měl například v Děčíně, nebo jakou má v této sezóně v Pardubicích, než když byl součástí mistrovského Nymburka, kde musel o každou minutu a příležitost na hřišti bojovat. Toto jsou evidentně situace, které mu mnohem víc sedí a je v nich klidnější a sebevědomější. Maričův záběh, Petru Žela, hraje proti Švrdíkovi v izolaci, střela přes hlavu a nakonec se míči chtělo do obroučky. Vysokoškoláci zatím udávají rytmus tomuto zápasu, Pardubice jsou pozadu. A budou, i když teď zabojoval na doskoku Kamil Švrdík. Marič ho sice zblokoval, ale bylo to s kontaktem nedovoleným. Tam byl Švrdík úplně sám. Marič přispěchal až jako taková poslední instance a nestihl čistě zablokovat. Teď si může stát tedy už legálně Kamil Švrdík odházet dvě šestky. Bylo vidět, že tahle míří trošku víc doprava. Letošním maximem Kamila Švrdíka je 22 bodů proti Olomoucku. Jan Křivánek. Pohře zádej ke koši, štěstí v zakončení, teď Tomáš Vyhorál, ale zatím mu to nelepí, jak by sám chtěl. Navázal třeba na zápas s Kolínem, kde měl trojky 7-7, dělal ten svůj střelecký rekord 43 bodů. Kupan pokračuje, dokázal se prosadit přes obranu USK Praha a nakonec z levé strany i zakončil ten svůj nájezd. 11-15 pohledu v pardubické Bexy. Souboj dvou členů širšího reprezentačního kádru, teď ale Kupan hned fauloval Michala Mareše. Straně ve hře už třeba také Ozren Pavlovič. Tady ještě jednou vidíme, jak dokázal pěkně prohopkat Viktor Kulpánek tím, jak si přehodil a schoval míč na druhou stranu. Útočný doskok zatím v moci hráčů USK Praha. Co říkáš na nich agresivitu, Jirko? Líbí se mi a... Asi není překvapující, toho se dá tím tomu promáčním trenéra Pospíšila před zápasem, nejenom obrana Tomáša Vyhorala, ale i ta celková agresivita
pokud hrajete na hřišti soupeřům, chcete vyhrát, nemůžete přijít s žádným pasivním přístupem, žádnou pasivní energii. Navíc USK hraje dobře v posledních týdnech, cítí se dobře. A to se odráží v jejich projevu a té jejich agresivitě v tom, s jakou energií vstoupili do tohoto zápasu. Konec konců je to tým, který bude zanedlouho účastníkem závěrečného turnaje Final Four českého poháru v Plzni. Tam se hráči USK Praha probojovali v dlouhých letech, takže i to je důkazem té dobré výkonnosti v letošní sezóně USK Praha. Teď to vidím na zónovou obranu. Vidíš to dobře, Jirko. SK Vinohrady právě hrajete volně. SK Hradčany. Hradčany. Nehrajeme zónu, to je naše smrt. Neskoušíme. Ale poznáme, když jí soupeř hraje. A na zónu je samozřejmě dobrá střelba z dlouhé vzdálenosti, kterou teď předvedl Josef Potoček. 17-14, vedení USK, tak teď tříbodové individuální akce Rahima Applebyho. A tož nejlepší střelec USK Praha s téměř 15 body na zápas, byl neomylný, když to byla taková one man show. A teď ale Tomáš Vyoral, ani jeho třetí trojka nenašla přesně cíl. Rozběhnutý Michal Maréš, dobíhalo ale Kamil Švedlík a velice dobře ho dokázal ubránit. Na druhé straně tam byl další kontakt, Pavlovič přešlápl. A tím pádem se míč vrátí do rukou vysokoškoláků. A Švedlík zmáčko Mareše, jak mohl. Pokud mi lomí. Maro. Okay. Krivi pass the ball to Rahim. Cross screen and then elevator. Okay. Takže akce zvaná výtah pro Igora Mariče, jestli jsem dobře pochopil. Pochopil jsi správně, v basketbalové terminologii je to clona dvou hráčů, kteří stojí v určité vzdálenosti vedle sebe a uvolňující se hráč v momentě, kdy mezi nimi proběhne, tyto dva hráči se spojí v takový jako jeden dvojblok. Zavírá výtah, ano. Ne na Igora Mariče, ale pro Michala Mareše tedy nakonec to byla ta situace, která vlastně dopadla dobře, jenom to finále, to znamená přesné zacílení se Marešovi úplně nepodařilo. 19-14, poslední dvě minuty první čtvrtiny. Rahim Appleby teď pod košem operuje Filip Petružela a nakonec je to koš s faulem. Nebo ne. Ne, kroky? Možná kroky, ale i Petružela se sám divil, protože zprvu to opravdu vypadalo na N1. Vyoral také samozřejmě plní roli jednoho z nejvytěžovanějších hráčů domácí soutěže. Josef Potoček si poté první úspěšné střele věřil a teď Tomáš Vyoral dokázal neuvěřitelným způsobem dopíchnout neúspěšnou střelu do koše zpátky. Tak to je angažovanost. Trojky mu zatím nepadaly, ale tohle bylo slušné. Byla úplně ideální pozice na zakončení. Jestli ty hosté dostali Ozren Pavlovič. Pavlovič. Přes zdvižené ruce Jana Štěrby to zkoušel. Trochu si tu situaci teď zkomplikoval. Byl dle mého názoru úplně volný na catch and shoot střelu z tříbodové po oblouku, zvolil nájezd do obrany a v podstatě střelu přes zdržené věce obránce. Tajně
to by 5 vteřin na zakončení, krátký pokus. Jedno repeša, viděli jsme to v dlouhu záběru, nebyl rozhodně spokojený s tím, jak dopadla tahle útočná akce pro USK. Rozdíl mezi časem na střelu a koncem první čtvrtiny 5 vteřin. David Škránc uvolněný Tomášem Vyoralem. Zásah potopená. A nakonec nám první desetí minutovka pravděpodobně skončí remízou. Je to tak, 19-19, Pardubice ožívají. Přestože většinu první čtvrtiny diktovali tempo hry hráči USK Praha, ale teď Tomáš Vyoral dvěma akcemi. Jedním houževnatým útočným doskokem a potom tímhletím nápichem obrany a vyhozením za tříbodový oblouk dokázal Pardubické dotáhnout na plichtu. Bylo skvěle sehrané ze strany pardubického týmu. Máš tam přečetl tu situaci na pick and roll, našel volného střelce uvolňujícího se na slabé straně. Zamyslete výš. V basketbalu i v životě. Kooperativa. Generální partner Národní basketbalové ligy. Dobrý den, dnes vysíláme z Vyšehradu. Dobré odpoledne, je 15 hodin a 5 minut. Chcete-li vyjet na Jadran, počítejte se 7 hodinou. Pěkné pondělní odpoledne. Jedna vystoupala na nejvyšší stupeň povodňové. Hezké úterní odpoledne. Je pátek a co může být lepšího? Po zprávách si poslechněte 20 minut radiožurnálu. Užijte si víkend. Příjemnou neděli. Radiožurnál, každý den s vámi. Generálním partnerem Národní basketbalové ligy je Kooperativa. Hlavními partnery jsou Hyundai, Molten a Nilfisk. Utkání, u kterého jsme typovali, že se bude více dařit svitavským Turům, tak nás Olomoucko tedy krutě vytrestalo náš typ. 52-37 v poločase, to je zatím ukázka toho, že Olomoucko tohle utkání bere hodně zodpovědně a hodně útočně. To jsem nečekal, při naší typovačce. Je to tak, ale my se tedy vracíme do pardubické hokejové arény, kde nám začne druhá čtvrtina. Za stavu 19-19 budou mít první útok k dispozici hráči USK Praha na rozehrávce zpátky. Ondřej Sehnal, ve hře také Igor Marič, Jan Křivánek, Marko Stevanovič, Boj pro leta. Bylo trošku slabší to vyhození od Ondřeje Sehnala, málem to pardubičtí využili k zisku. Konkrétně David Škránc se tam natahoval po té přihrávce. Znovu Sehnal pro leta sloní, ale Sehnal chce obejít. Tomáše Vyorala to byla hodně krkolovná střela z velmi těžké a svízelné pozice tedy. Krásné schození pod koš, ale ještě lepší obrana v tuhletu chvíli od Marka Stevanoviče. Slanina dostal ten míč nádherně pod koš. Michal Mareš fauloval pronikajícího Josefa Potočka. Tomáš Vyoral, tam došlo k přebrání. Slanina teď u menšího Mareše a nakonec se ke Slaninovi dostává míč. A Prokop Slanina, který v této hale zažil velké úspěchy vlastně na začátku své kariéry na mistrovství Evropy 16-letých, kde s českou reprezentací došel až do finále, dává své první body v tomhle zápase. Znovu Tomáš Vyoral.
Josef Potoček potopil druhou trojku v tomhle zápase a slyšeli jsme tam už při té střele zvolání Tajmo, taky si to chtěl jsem to říct, Jirku, ještě při té střele už si hostující trenér Repeša bral u domácího stolku oddechový čas. Pardubičtí jsou teď na přelomu první a druhé čtvrtiny rozhodně v laufu a rozhodně působí více invenčním dojmem. And they're not getting easy shots, all right? Keep it up! Keep it up! You know what you're doing. Keep playing together, all right? Hey, so let's play again. Když tam přeš ruká, rozklidně nebo minute, a těch se stilu, jak vidíte. Okay? All right, keep going. Nice pass, people. Nice pass. All right, keep your focus now. Let's go. Come on now. Hit it, hit it, hit it! One, two, three. Domácí teď hodně těží ze hry pick and roll Tomáša Vyhorala, který opravdu velice dobře čte pro zastavení té obrany. Hostující tým jsou na ně samozřejmě zaměřeni, ale domácí hráči, nebo domácí tým má na hřišti skvělé střelce, Potočka, Škrance, drží skvělý spacing a viděli jsme to v té předchozí situaci. Tomáš v podstatě příčnou přihrávku našel Davida Škrance v levém rohu, ten skvěle atakoval closeout, navázal, porazil svého hráče, navázal pozornost dalšího, schodil Prokopu Slaninovi. To je ta týmová hra, kterou coach Scalabrone chválil během toho timeoutu, jak měli možná slyšet. A vybízal hráče, aby přesně v tomhletom kolektivním pojetí vydrželi a vytrvali, protože to jim teď přineslo obrat v utkání. Momentálně mají tedy pětibodový náskok a právě hráči USK se nemohou proti obraně Pardubic týmově prosadit, i když teď už se prokousávali k dobré pozici, kterou ale jim zhatil faul na Domaguje Proletu. Zastavoval David Škránc. Domagoj Proleta v mládežnických kategoriích působil v Realu Madrid a také ještě v nižších španělských soutěžích. V posledních dvou sezónách pak v Chorvatsku, než zamířil tedy do české nejvyšší soutěže Operativa NBL. Tomáši Vyoralovi se střelecky spoza oblouku nedaří. Tím se nedokáže chytit, ale na druhou stranu viděli jste to při tom timeoutu. Tým jednoznačně podporuje a i svými nájezdy a přihrávkami vytvořil několik palebných pozic, které Pardubicím významně pomohly. Teď tam ale bylo otevřené okno v pardubické obraně, do kterého dokázal vklouznout Igor Marič a po delší odnoce se hosté prosadili. Prokop Slanina za trojkou, předávka na Josefa Potočka, ten se dokázal hezky srovnat a zabojoval i v situaci, kdy to úplně nevypadalo nakonec kroky, takže to končí trošičku rozpačitě celá tahleta sekvence pro domácí tým. Nejprve měl Potoček trošku smůlu, poté co míč vykloktal z obroučky, pak dokázal skvěle míč vypíchnout, ale donášku neproměnil, pak ještě podával pod košem a udělal kroky. Co všechno se může stát během tak krátké doby? Stevanovič, zadní obroučka, doskok Tomáš Vyoral, nastartovaný Viktor Kulpán, který viděl Potočka. Nakonec se míč dostal s trochou štěstí Prokopu Slaninovi, podívejme se ještě jedno na to. Míč směřoval na Potočka, ale tam se od dobíhajících hráčů odrazil změtitěl ke Slaninovi, který nakonec byl faulovaný. Prokop Slanina působil v Itálii, než odešel na Fordhamskou univerzitu, které se vrátil, aby se na 3 roky
podepsal Pardubicím před letošním ročníkem. Pokud jsme mluvili o podpisu léta v podobě Tomáše Vyhorala, tak myslím si, že toto je také velice zajímavý příchod talentovaného českého hráče do ambiciozního českého klubu. Uvidíme, jak tu kariéru profesionální, té amatérské univerzitní, bude schopný rozvinout pro poslední. Ano, stále mu vlastně jenom 24 let, i když už jeho basketbalové kroky sledujeme 9 let v podstatě od toho mistrovství Evropy, kdy byl vlastně ještě v kadeckém věku. Další dobrý boj na útočném doskoku pro USK a domagoj pro Leta. Tomáš Vyhorál, teď už se trefil z druhého rohu. Jo, na něm vidět, že se mu ulevilo, že konečně to dokázal tu smůlu střeleckou protrhnout, 28-25. A ta střela přišla po spolupráci dvou hráčů, o kterých jsme mluvili na začátku zápasu. Viktor Pupa najíždí, tvoří, Tomáš Vyhorál za tím. Igor Marič teď dokázal hezky do protipohybu bránícího hráče ten správný moment najet, ale nájezd nakonec nedopadl pro něj úplně ideálně. Tam se srazil Tomáš Vyhorál a Raheem Appleby a chtěl jsem říct, že ta jeho grimasa nevypadala úplně ideálně pro USK, ale už to vypadá, že když sám dokázal vstát a odchází teď na útočnou polovinu, že to snad rozhýbe. Na pátá minuta druhé čtvrtiny Ondřej Sehnal si volá pro Letu na Clonu. Pan, které dotíral Tomáš Vyhorál a nakonec fauloval. Tošní dva zápasy těchto soupeřů byly velmi odlišné, co se týká útočné produkce. Na Polimance vyhráli pardubičtí 63-58 a potom doma, tím tedy drží 100% bilanci z USK a doma to byl úplně jiný zápas, 91-81. Ondřej Sehnal se odhodlal k tříbodové střele a je tu další útočný doskok, tentokrát pro Igora Mariče. A jestli je tedy něco, čím pardubičtí nahrávají hráčům USK, tak jsou to rozhodně odražené míče a snaha o jejich získání. Respektive i ten souboj vlastně před tou střelou, před tím, než se ten míč odrazí. Je to další z důkazů té agresivity, o kterou jsme mluvili. A kdy jindy je lepší doskakovat než po dlouhých alley-oop? Kdy je lepší doskakovat než po tříbodových střelách, které pokud nejsou úspěšné, se odrážejí do nestandardních pozic daleko od koše. Podobná situace, kterou jsme řešili v podání Kobe Bryanta Shaq O'Neala, i když domagoj pro Leta to nezakončil tak bestiálně jako tehdy Shaq O'Neal. A byl to takový elegantní alley-oop, takový najistotku, ale USK je po něm dovedený, 29-28. A Dino Repeša teď může být zase trošičku spokojenější. Zajímavé opravdu, zápas nám ukazuje několik fází, několik etap, kdy se přelévá ta úspěšná výkonnost z jedné strany na druhou. I tady úplně otevřená střela pro Prokopa Slaninu. A to jsme to byli v polovině druhé čtvrtiny, Jirko Simcevič, co nám nabídne zbytek celého zápasu. To se nesmírně těší, rozhodně. Igor Marič pod koše nebo z perimetru, to je úplně jedno. Teď každopádně dokázal trefit tříbodovou střelu, 32-28. A alley-oop na druhé straně a tentokrát to bylo s vykřičníkem Tomáš Vyhorál a smečující Kamil Švedlík. To zase zvedlo určitě i pardubické fanoušky i domácí tým. Struny houslí a smyčce violončela se zachvěli po této akci. Ha.
Hezky rozběhnutá byla tahle ta kombinace USK Praha, která směřovala pod koš, kde byl přidržen Marko Stevanovič. Jako střídal už Tomáš Vyhoral v dnešním zápase? Mluvili jsme o zápas o vytíženosti. Sám ti to za chvilku zjistím. Opticky mám pocit, že ne. Ne. Ještě ne. Jako jediný zůstává zatím na polubovce od první vteřiny tohoto zápasu. To svědčí o jeho důležitosti pro tým a o důvěře, kterou má trenéra Scalabroniho. David Kránc má také důvěru, když mu zápas sedne, tak umí nasázet spoustu trojek. Do ligy naskočil sezóně 14-15, letos má velký bodový střelecký posun. Téměř na 10 bodů na zápas. Tady Marič možná mohl zakončovat sám, než tam na krátkou vzdálenost nahrávat ještě pro Letovi, ale USK má ještě šanci na zakončení, kterou dlouhým krokem nakonec v tom úniku využívá Raheem Appleby. Tady zachránili teď situaci pro USK tím nahozením do Davida Škrance, který ale špatně došlápl a tohle to nevypadá pro Pardubické dobře. David Škrance drží za kotník pravé nohy. Si špatně došlápl tam při tom uskočení po straní čáry. Šest bodů, tři doskoky, jednu asistenci dokázal za nějakých 10 minut pobytu na polubovce vyprodukovat David Kranz, ale tohle to nevypadá úplně přívětivě. Krásně Ondřej Sehnal našel pod košem volného. Domaguje pro letu a USK se vrací k tomu takovému lehkonohému, jednoduchému projevu za začátku zápasu. Tohle to byl krásný pas. Skvěle sehrané a klíčem k úspěšnosti té akce byla rychlost, která byla provedena. To handoff, Ondřej Sehnal přijal míč, okamžitě atakoval, hráči si vyměnil, jeden roloval, druhý vybíhal na tři bodovou čáru. Jednoduché a efektivně. Pass and slip. Vioral, he wants to take his early transition shot. Early transition, so he took like five shots like those. Tell me. The last three was like right here. You still want me to go under there? Yeah, Vioral, I'm going to stop one. Of course. But look, listen to him. Hey, watch, Domo will hedge, but you will go under the screen. Hedge two steps, he will go under the screen, okay? So he doesn't get speed, he doesn't gain speed to finish two steps. Řešila se obrana především Tomáše Vyorala, u kterého Dino Repeša zmiňoval to, že rád brzy zakončuje v přechodové fázi útoku a jak k tomu vlastně přistupovat. Velice konkrétní pokyny v této fázi zápasu. A tím receptem by měl být agresivní show, two step, dva kroky toho hráče, který brání slonícího, aby zpomalil ten pohyb Tomáše Vyorala, aby dal možnost jeho obránci se vrátit zpátky. Kotník Davida Škrance už se leduje. Samozřejmě hráč v takové situaci vždy chce hrát dál, dělat všechno pro to, aby mohl být svému týmu nápomocen. Josef Otoček chytil střeleckou slinu, tohle to je jeho třetí úspěšná trojka v dnešním zápase. Za tříbodovou čarou, tam je Pepino jako ryba ve vodě. Ukázal to už před několika lety třeba také při All-Star Game, jak mu to padá zpoza oblouku. Michal Mareš ten také umí zakončit za tři body, takže USK odpovídá naprosto stejným způsobem 39-36. Líbí se mi tahle sekvence utkání. No, Beasley se tam taky cítí dobře. Ondřej Sehnal, zisk. Michal Mareš tam balancoval jak na vysutém laně. Ale situace pro USK teď dobrá, pro postupný útok, další přihrávka po pick and rollu o zem. V
podstatě velmi elementární věci zapojují do své hry hráči USK Praha a pak, když je to provedeno dobře, hráč dobře se otočí po té clně, dobře zbíhá, přijde včasná přihrávka, tak pak, když do toho dáváte opravdu tu agresivitu, s jakou hrají vysokoškoláci, tak to prostě funguje. Pokrymí? Asi ano. Domagoj proleta letos dal nejvíce bodů Děčínu, konkrétně 29, jinak hraje s průměrem 13 bodů na zápas. Dnešní utkání už za necelý poločas 12, v tom 3 doskoky. Už je tedy na 13 na svém průměru, 40-36 a poslední 2 minuty prvního poločasu. Tam se teď srazil Appleby se Sehnalem, Prokop Slanina. Dlouhá dvojka a sníženo na rozdíl jednoho koše. Proleta teď nezbíhal ke koši, ale zůstal za tříbodovou čárou a tam ho našla přihrávka. Ondřeje Sehnala, tak to je show pick and rollová, ve které se vyžívá USK číslo 10. Kamil Štrblík na druhé straně, tak pod košovém prostoru se počíná velmi jistě. To je známá věc a ještě oddechový čas, minutu a 13 vteřin před koncem prvního poločasu. Jak se hráčům USK vydaří závěr prvního poločasu a jestli nějakým způsobem pardubičtí, podobně jako na konci první čtvrtiny, třeba srovnají krok v úplném závěru. Štěrba, velice agresivní nájezd, Ondře Sehnala a nakonec vše uklidil. Právě s 15. Jan Štěrba, takže další útoční doskok. Ček. Chtěl jsem ti stoupit do řeči. Další útoční doskok ze strany USK. Josef Potoček, tohle to byla trojka jako z NBA. A takhle se pozná hráč, který si prostě věří. Daný den, daný zápas. Ha. Myslím, že by jeho střeleckou ruku měli začít brát jeho obránci vážně, a to i když je 2 metry za trojkou. No a nakonec ještě tedy pardubičtí můžou v závěrečních 10 vteřinách opravdu vyrovnat, nebojť třeba do vedení, to kdyby se Pepa Potoček se chtěl trefit za 3 body. Viktor Kůpa najíždí a opravdu to tak končí. Po první čtvrtině 19-19 a poté druhé 45-45. Myslím, že máme našlápnuto k hodně zajímavému zápasu. Tak jak USK vypadal v závěru druhé čtvrtiny velmi sebevědomě, tak se pardubičtí se dokázali trefenou trojkou Potočka po nájezdu Viktora Kůpána vrátit do hry. Takže budeme začínat ne od 0, ale od 45 ve třetí čtvrtině, ale jsou to opravdu dost zajímavé momenty. Jsou to určitě zajímavé momenty. Hra
kolísá nahoru a dolů. Hosté jednoznačně dominovali tomu úvodu toho zápasu. Hráli velice rychle, efektivně. Domáci se dokázali vrátit a je to dobře pro nás i pro diváky. Tak pojďme si poslechnout dojmy z prvního poločasu. U mikrofonu mám Filipa Petržilu, který nám teďka krátce zhodnotí první půli. Filipe, 45-45, zatím vyrovnané utkání, měli jste lepší začátek, co se potom stalo? Blbě jsme zastavili rychlý protiútok, musíme pokryt doskok, zastavit rychlý protiútok, protože tam děláme velké chyby a soustředit se hlavně na ten protiútok, zastavit to. Krásná divácká kulisa, je tady několik tisíc diváků, je to pro vás novinka nebo už jste hrál před takovou kulisou? Je to pro mě novinka a je to skvělý. Přeji hodně štěstí. Viktor Pulpán na rozhovoru, který teďka v závěru zápasu ještě skóroval. 45-45, jak hodnotíte první půlku? Tak pár věcí, které jsme chtěli se vyvorovat, tak jsme tam jim nechali jejich útočný doskok, jsme si párkrát nepohlídali a z toho oni dali podle mě něco kolem 10 bodů. Mohli jsme mít náskok do druhého poločasu a 10 od nuly, ale myslím si, že na tom hřišti bojujeme. Zatím nám to padá z dálky, tak doufám, že to vydrží a ještě trošku zlepší tu obranu a bude to dobrý. David Škranc vypadá, že je zraněn, vypadá to, že to bude do konce zápasu, nebo si myslíte, že by ještě mohl nastoupit? Já vůbec nevím, co se mu tam stalo, já jsem to vůbec neviděl a ty zranění teďka nás to pronásleduje, je to hrozný a doufám, že bude schopný buď to nastoupit dneska, nebo co nejdřív, aby nám mohl pomoct. V rychlosti, co divácká kulisa? Je to úžasný, předtím se hraje úplně nádherně, je to úplně něco jiného, než když hrajeme na Dašický a tady to je obří a jsem rád, že to tady není tak, že by ty lidi zanikly, ale jich tady spousta, takže to je super. Přeji hodně štěstí. Mít svůj styl pro mě znamená odvahu, sebevědomí a možnost kdykoliv vyrazit na cesty. Ve stylovém, maximálně bezpečném a pohodlném autě, v němž si jízdu opravdu užiju. Proto řídím Hyundai i30. Rodina vozů v Hyundai i30 nyní již od 299 990 korun s prémií 40 000 korun a dalšími benefity. Užívejte si dobu benefitovou. Hyundai. Kráčíme stále vpřed. S Jirkou Velšem budeme samozřejmě hodnotit to, co se stalo během prvního poločasu na pardubické Palubovce. Podíváme se také do dalších hal, konkrétně se hraje v Prostějově, kde Olomoucko bojuje se svitavskými Tury. No a máme pro vás připravený také výběr nejlepších akcí z domácích palubovek, které se odehrály během ledna. Když bychom se měli odrazit k hodnocení prvního poločasu, pojďme to udělat na základě toho našeho sledovaného minisouboje. To znamená Tomáš Vyoral, Ondřej Sehnal, protože já bych řekl, že jejich výkony trošku kopírují to, co se vlastně děje v globálu na Palubovce. Tomáš Vyoral začal velice aktivně, ale nedržel se mu střelecky a chvilku to trvalo, než se on i Pardubice dostali do provozní teploty. Na druhé straně Ondřej Sehnal byl velmi, řekněme, přesný, velmi koncentrovaný, ale i on potom na Palubovce chvilku nebyl a jakoby se USK také vytratil. Jak jsi to viděl ty třeba z tohohle pohledu? Já jsem rád, že tak, jak častokrát se v některých predikcích mýlíme, tak v těchto jsme se nemýlili. Tomáš Vyoral byl od začátku naprosto jednoznačnou hlavní zbraní, střeleckou, zakončovací zbraní domácího týmu. Ačkoliv se mu nedařila ta střelba zpoza tříbodového oblouku, byl velice aktivní ve hře do koše, chodil si pro fauly na čáru trestného hodu. Na druhé straně Ondřej Sehnal dobře dirigoval tu hru hostujícího týmu. USK těžilo především z takového toho poloprotiútoku, kde Ondřej velice dobře tlačil ten míč dopředu a rychle přecházel na útočnou polovinu. No, myslíš si, že teď pardubičtí budou muset řešit především vlastní obranu a pick and rolly, to znamená clony na hráče s míčem, kde často USK získával takovou tu jednoduchou převahu a nějakou protiváhu? Myslím si, že primárně budou řešit, ano, budou to řešit, ale primárně budou řešit jejich návrat do obrany, protože z těch poloprotiútoků opravdu častokrát, ať už inkasovali koše nebo měli soupeř otevřené střely, a budou řešit určitě aktivitu na svém obraném doskoku, kde USK v této fázi hry měla velké problémy.
A myslíš na druhou stranu, že vysokoškoláci by měli více řešit Pepu Potočka, který se rozehrál k fantastickému střeleckému výkonu zatím v prvním poločase? Určitě o něm budou mluvit, bez pochyby. Pepino je skvělá, je velmi nebezpečný, obzvlášť když se cítí dobře a komfortně, tak jako dnes. Nicméně on těží z hry ostatních, takže pokud chtějí zastavit Pepu Potočka, musí zastavit tvůrce těch akcí, těch střel, a to jsou nájezdy Tomáše Vyhorela a Viktora Pulpána. Když se podíváme na statistiky prvního poločasu, tak samozřejmě se dozvíme údaje, které nám řeknou něco o tom, že ten zápas je zkrátka vyrovnaný tak, jak ho i cítíme. I když třeba Pardubičtí se drží zejména díky úspěšnosti tříbodové střelby 44%. Na druhou stranu je zajímavé, že statistika do skoku je vyrovnaná, byť tedy nevidíme tam ty útočné, ale tam zase právě vládnou hráči USK Praha. A co se týče i ztrát, také poměrně vyrovnané, ani se tolik nefauluje, řekl bych. Jsou to dvě velice, ty ztráty jsou dvě velice zajímavá čísla. Na to, jak se hraje v rychlém tempu, kde je potřeba dělat rychlá rozhodnutí, tak 5-4 ztrát, myslím si, že je velice solidní číslo a podtrhuje kvalitu výkonu obou týmů. No a teď se pojďme podívat do dalších hal, protože, nebo spíš do další haly, řekněme, protože v Nymburce už se dohrálo, tam jsme trefili náš tip i s tím handicapem, protože Nymburk vyhrál nakonec poměrně výrazně proti Ústí. No a Olomoucko-Svitavy, tam jsme to tak úplně netrefili s Jirkou Velšem, protože Olomoucko hraje výborný útoční zápas. Lukáš Paliza v momentě, kdy jsem naposledy viděl statistiky, byl nejlepším střelcem z 15 body. A teď na konci třetí čtvrtiny vede Olomoucko 76-48, což dá se říct, je v podstatě daná záležitost. Chtěl jsem říct, když jsme komentovali poločasová skóre, že Svitavští by se ještě mohli zvednout, ale ten průběh toho zápasu tomu evidentně nenasvědčuje. No a když se tedy vrátíme k tomu našemu sledovanému utkání, to znamená to, co se odehrává v pardubické aréně, tak jedna tvoje akce vybraná, na které bys si demonstroval nějakou věc. Já bych věc, se rád zastavil nad akcí, kterou jsem již popisoval slovy v éteru. To není ona střela od půlky v Olomoucku, ale slušný pokus. Kdybych mohl, tak bych zatleskal. Každopádně byla to akce, která demonstrovala efektivitu a jednoduchost hry Pardubic v úvodu té druhé čtvrtiny. To znamená tedy pardubická akce? Je to akce Pardubic, je to akce Tomáše Vyhorela, nebo respektive celého domácího týmu v úvodu druhé čtvrtiny. Trošičku se ještě... Nejprve si přehrajeme tu akci celou. Jak jsem už zmínil, je to z úvodu druhé čtvrtiny, kdy Pardubice se prezentovaly velice solidní, aktivní a efektivní hrou. Pojďme si to zastavit. Tak, o co se jedná? Ta akce začíná v podstatě pick and roll se zadní clonou, která se odehraje. Nicméně pardubický tým z ní nedostane žádnou velkou příležitost. A tady se ukazuje velikost Tomáše Vyhorela jako hráče, ukazuje trpělivost, to, jak chce tu hru přečíst. Klíčem této akce je samozřejmě i spacing. To znamená, potřebuje mít tři velice dobré střelce, kterým určitě je Ozren Parovič, určitě je jim Josef Potoček a tady mimo záběr David Škranc. Pojďme si tu akci pomalu projít. Prokop Slanina přichází, staví clonu. Tomáš Vyhoral navazuje pozornost tohoto hráče, obránce. Prokop Slanina roluje do středu bedny a v podstatě tím vytváří přesilovou situaci. 1, 2, 3 a 4 útočící hráči proti třem obráncům hostujícího týmu. Pak je to pouze o tom, aby hráči dělali správná rozhodnutí, aby míč šel rychle z ruky. Pojďme se podívat, jak to Pardubičtí vyřešili. Tomáš Vyhorel skvěle přečetl obranu, našel Davida Škrance v rohu. David je skvělý střelec, jeho obránce musí respektovat jeho střelu. David řeší tu situaci closeoutem, tu closeoutovou situací nájezdem do koncové čáry. Přichází pomoc Michala Mareše, ale další pomoc těchto tří hráčů už nepřichází. Prokop Slanina je úplně volný ve středu bedny. David Škranc tuto situaci skvěle řeší přihrávkou a je z toho velice jednoduchý koš.
Je pravda, že k této situaci došlo vlastně ve fázi, kdy pardubičtí působili velice týmovým, takovým sebevědomým dojmem a tahle ta situace byla jedním z těch důkazů. Za mě určitě samozřejmě to, co to rozjelo, nakoplo, to vidění a inteligence Tomáše Vyorala, který to tak vyhodnotil a tou dlouhou křížnou přihrávku to všechno. S trochou nadsázky bych řekl, že tak to hraje Dallas Mavericks a Luka Doncic. Pick and roll, tři střelci na perimetru, Luka Doncic. Náš Luka Doncic, Tomáš Vyhoral, řeší tu situaci, nachází volné spoluhráče a tak to v podstatě je ten útok vypadá velice jednoduše, efektivně, ale je založen na velice precizním provedení a skvělém čtení obrany. Za tenhle ten postřeh každopádně, Jirko, díky a my se teď pojďme společně podívat na výběr nejlepších akcí Kooperativa Národní basketbalové ligy za měsíc leden. Příjemnou zábavu vám přeje Deník. Ještě než Pardubicích začne druhý poločas, tak se podíváme na duel Olomoucko-Svitavy, kde Svitavští do čtvrté čtvrtiny vstoupili docela slušně. Šňůrou 6-0, ale stále to vedení Olomoucka je dost významné. A domácí by se neměli nechat odstranit z cesty za vítězství. Jak se dá prospíknout po zadní čáře. Domácí si zadní lajnu nepohlídali. A úspěšná trojka. Ale v zásadě to moc nevadí, protože Malik Morgan v zápětí proměnil svůj trojkový pokus. Takže dnes v podstatě se dá říct, že u těch zápasů zatím jasně dominují domácí týmy. Roman Marko, krátký tříbodový pokus. Jak Nymburk, tak Olomoucko tedy drží domácí palubovku a po akci Olomoucka, u které Radovan kouřil, Lukáš Paliza, už půjdeme do Pardubic. Kde to je zatím nejvíce dramatické, tenhle ten zápas byl vybrán jako šlágr kola a myslím si, že naprosto oprávněně, vzhledem k tomu, jak v lednu vypadaly výkony hráčů USK Praha. Znovu opakuji, dokázali v minulém kole porazit Svitavy na jejich palubovce, míří do Final Four českého poháru, kde budou hrát s Opavou, kde rozhodně nebudou bez šance. No a Pardubice zase samozřejmě vzhledem k tomu, že s bilancí 13-10 jim patří čtvrtá příčka,
jsou pořád jedním z těch hlavních týmů, hlavních adeptů zase na postup do semifinálu na medailové pozice. Takže tady ten střet sliboval atraktivní basket a toho jsme se zatím rozhodně dočkali. Viktor Pulpán s míčem zahajuje druhý poločas. Tomáš Vyoral čekal v rohu. Rozjel akci na Potočka, který svou první střelu ve druhém poločasu neproměnil a je tady pokus o rychlý přechod ze strany USK Praha. A právě věc, o které si Jirko mluvil, aby pardubičtí zvládali tyhle ty situace pokrýt a zastavovat. Ale zase výborné rozestavení a i hned vytvoření střelecké pozici po převaze, po dobrém seběhnutí ze clony. Tak to bychom od Potočka možná nečekali, ale na druhou stranu to byla tak nečekaná situace, ten airball, že po útočném doskoku se dostal ke dvěma lehkým bodům Prokop Slanina. Proleta znovu hledán hráčem za trojkou, který jeho kolmý náběh ke koši, když ho míč najde v opravdu ten správný moment, asi jinak než faulem se to zastavit nedá. Nebo? Kamil tam možná mohl být trochu dříve v té pomoci, přeci jenom ten seběh, ten roll, to prolety z té akce pick and roll. Relativně dlouhý. Prokop Slanina neměl šanci této akci zabránit, protože tam velice agresivně vypomáhal na Ondřeje Sehnala. Ale. Dobrý faul. Napůl. Dobrý faul. Znovu to tedy zkouší hráči USK se Slanovou obranou, se kterou se domluvali tak nějak během rozestavení toho útoku Pardubic. Apple by tam téměř Pulpánovi míč vyrval, nebo respektive podařilo se mu ho vyrazit a Proleta pak spadl, myslel si, že byl po kontaktu faulovaný a spadl za čáru, takže míč pro Pardubice. Josef Potoček, volný v rohu, tím nedokáže navázat na svou střeleckou úspěšnost prvního poločasu. Tomáš Vyoral se také ještě dnes nedostal úplně do střelecké pohody a do správného rytmu. On se sehnal. Zónová obrana tedy i teď na straně Pardubic. Možná uvidíme hodně střeleckých pokusů, Jirko. Z mého pohledu byl ale střela nebyla úplně správně zvolena. Ta byla situace mismatch, Ondřej Sehnal už nám v prvním poločase ukázal, že dokáže velice efektivně atakovat mismatch, dojít až do koše. To bylo v podstatě pro jeho obránce takové vysvobození. Ta střela přes ruku, metr za trojkou, to asi není ideální řešení té situace. Teď celé dokázal Tomáš Vyoral únikem na jeden dribbling zbavit obránce a než přišel ten druhý, tak už byl Tomáš ve vzduchu 49-46. A je přes tu spoustu střel, Tomáš Vyoral druhým nejlepším střelcem z 10 body svého týmu, respektive z 12 právě po této akci. Rahim Appleby. Zase on má rád, když se takhle může vyhodnotit, že po přebrání obránce na ní nebude tak těsně nalepený. Tak ten jump má hodně rychlý a teď na vypíchnutí Marko Stevanovič a tohle to bude jasný dunk na konci všeho toho úsilí.
Vidíte, jak velmi těsně Ondřej sehnal Tomášovi Orala. Jo, tak tohle to bylo něco. Viktor Půpán si všiml Prokopa Slaniny, před ním tam už skákal do vzduchu bránící Stevanovič a Prokop Slanina velice snadno zakončil. Velice pěkný týmový basket z tohoto chvíle. A zdá se mi, že velice často opakovaný podobný vzorec, ten pick and roll s tím krátkým seběhnutím pivota do oblasti čáry drsného hodu, kde je tak rychlá přihrávka, v podstatě ten moment se ten pivot stane rozehrávačem. Přesně to jsem chtěl říct, velice dobrá orientace obou všech hráčů, kteří tam působí, protože to je to důležité na pokračování celé akce. Čerstvá síla na palubovce, na straně USK, Jan Štěrba. Vysokoškoláci mají dvoubodový náskok na konci čtvrté minuty druhého poločasu. Tomáš Vyoral neuspěl, ale ve správný čas na správném místě byl neodbitný Prokop Slanina, který pomohl míči do obroučky. Snaha o další Eliup na straně USK, ale pro Leta nebyl úplně připravený, ta přihrávka nebyla tak přesná. Tomáš Vyoral a Kamil Švrdlík dokončil jeho práci, takže teď sekvence akcí, která dopadla lépe pro pardubické basketbalisty. No a tím pádem Jeno Repeša i hned sáhl k oddechovému času. Domo, kretně, moraj být brže. Moraj být brže. Počal si povedat, zase jsem zval time out. We start walking again, guys. We start walking, we have bigger energy. That's why I call time out. We start walking, okay? Organize for them, play for them too, okay? More outside or time back, guys. Good screen, Salo, make good screen. Hey, defensive rebound, go to them, maybe you will get one. Go to those offensive rebound, okay? Climb, guys, let's go! What's up, team? Začali jsme chodit, protože jsem si vzal dechový čas, méně energie, vypozoroval u svých svěřenců Dino Repeša a chtěl by zpátky v jejich projevu. Je to velmi kulturní v Pardubicích. Jedním z těch, kdo by tu energii mohli přinést, je Michal Mareš, který na rozehrávce vystřídá Ondřeje Sehnala. Tak uvidíme, jaké osvěžení do hry přinese. Hned se vyběhl pro míč, brání ho Josef Potoček. Marič, Maričovi to lepí, opravdu slušně. Proleta Marič, balkánské duo v rolích nejlepších střelců USK v dnešním zápase. Takže po několikáté v dnešním zápase, kdy Marič střílí trojku, potom dlouhé uvolňování se bez míče, potom výběhu, velice těžká střela. Hráč potřebuje velké množství energie, pak si musí srovnat nohy, tělo, vystřelit z dlouhé vzdálenosti. Klobouk dolů před Maričem. A klobouk dolů je teď před tím obraným nasazením USK, Apple by vystartoval za odraženým míčem, když nebylo moc šancí, že by ho mohl doběhnout. Na druhou stranu během té doby vypršel 24 vteřinový limit na střelu pro Pardubice, takže USK teď, myslím, vyplnilo pokyny svého kouče a vrátilo do hry energii. Marič, dobře ubráněný, ale vyhodil na Mareše, ten se zbavil jednoho bránícího hráče, Kamil Švrdlík na něj jen hledí a tak Mareš zakončuje. Dobře to udělal, zastavil na dvě nohy, aby si dal šanci přečíst to, co chtěl obránce Kamil Švrdlík udělat. Kamil ho nechal, Michal trefil. Jak je to jednoduché, je se to dá jednoduše popsat. Ale teď se zase pardubičtí postarali o to, aby našli Kamila Švrdlíka pro něj komfortní zóně podkošové. Zase to byl samozřejmě Tomáš Vyoral, který má přehled o pohybu všech spoluhráčů. Čtvrtý, který půjde na dva trestné hody.
další skvělý pohyb v útoku v podání týmu USK Praha. Uvolňování kolem clony, nabíhání ze slabé strany. V podstatě všech pět hráčů je neustále v pohybu a to velice stěžuje obranný úkol pardubických. Apple by nakonec měl štěstí. Míč poskakoval na obroučce po jeho individuální akci a Flouter tedy nakonec propadl ke dvěma bodům. 60-57 USK Praha. Teď útok v podstatě bez driblinku až k zakončení pro Kamila Štrbíka. Byl by to milimetrový pas, který ale musel vybalancovat na základní čáře. Tomagovi Proleta a Marič nakonec netrefil přesně. Viktor Pupa měl pak zase trošku problémy se zpracováním. Míč se chvilku potuloval po hlavě, než ho ztratil, tak už zase po něm sahal Raheem Appleby. Se tedy podíváme, jak končí zápas Olomoucko-Svitavy, který rozhodně tedy skončí vítězstvím domácího týmu. Posledních 10 vteřin a Olomoucko tak míří za vítězstvím. Bude být Eduard Kotásek. A za 13. výhrou v téhleté sezóně. Jirko, a já za své typování dnes půjdu domů po skončení přenosu a za trest 20krát napíšu na tabuli Svitavy v Olomoucku nevyhrají. Svitavy v Olomoucku nevyhrají. Možná bys to měl napsat tolikrát, jaký byl ten bodový rozdíl. Já ale asi taky, ale tím pádem. Protože oba dva jsme Svitavem věřili, ale Olomoucku nás tedy tvrdě vyvedlo s odmenu. Nic, pojďme do Pardubic. Tomáš Vyoral chce hrát jeden na jednoho proti Ondřeji Sehnalovi a v tom našem sledovaném miniduelu měl teď návrh a trefil, pokud se nepletu, svou první trojku v tomhle zápase. Co Ondřej Sehnal, bude mu to chtít vrátit. Vlastně dlouhá dvojka. Máš vyhrála tím bylo skoro 57, takže dlouhá dvojka. Stejně, pardubičtí se alespoň trošku přiblížili zase na 4 body. USK ale může znovu odskočit. Znovu Marič. Znovu po přeběhnutí poloviny hřiště a Michal Marič dokončil jeho práci dalším útočním doskokem rovnou dopichem. 65-59. Ale ty pozice si hosté vytváří tím neúnavným, dá se říct, pohybem, ano. Kontinuálním. Ať už střelecké pozice, nebo ty pozice pro útoční hosté. To musím říct, kdyby měl Marič nějaký GPS tracker ve své botě, by mě zajímalo, kolik toho opravdu naběhal při útočních akcích USK Praha. Tak každopádně útoční došlo také na druhé straně v podání Pardubic a jeho autorem Kamil Švrdlík, 61-65.
Další změť Slon a výběhy Mareš, Marič. Ale s míčem pokračuje Ondřej Sehnal, kterého fauloval Viktor Pulpán. S čímž domácí rozehrávač nesouhlasí, jak bylo vidět z jeho reakce. Zajímavé, že v oficiálních statistikách mají domácí 11 útočník do skoku, hosté 7. To je přísné, přijde to. Opticky tedy bych řekl, že možná vysokoškoláci jich měli víc, ale takhle to je v oficiálním zápise. Co je pro USK teď je určitě důležitější, že Ondřej Sehnal může dát hostům 6-bodové vedení v závěru třetí čtvrtiny. Přišlo mi, že Ozren Pavlovici prostě chce vystřelit. Nakonec to uměl tedy ještě šanci na reparát a to potom v dobrém náběhu a v časné přihrávce tedy složil. 60-67, poslední minuta třetí čtvrtiny. Vidíte se, neustálý pohyb dvou až tří hráčů USK zaměstnává domácí obranu. Ibrahim Endlovi zbavil se Viktora Pulpána. Ten ho ale dobře bránil, stížil mu tu střelu jak mohl. Tomáš Vyoral teď směrem k rozhodčí měl pocit, že byl faulovaný. A samozřejmě s tím, jak je to utkání vyrovnané a že domácí stále dotahují, tak i emoce budou mít určitě velkou váhu ve čtvrté čtvrtině. Já jsem viděl tuto akci ze zpomaleného záběru, protože v tom reálném čase se mi nezdálo, že by tam Petružela udělal něco zas až tak výjimečného. Viktor se tam velice rychle sbíral ze země, jako by si chtěl s Petruželou vyříkat tento zákrok, ale ani ten zpomalený záběr by neodhalil nějaký zlý úmysl. Zlý úmysl ne, ale došlápnutí o něco později tam bylo. Podle mě jako faul se to kvalifikovat rozhodně dalo. Faul to určitě byl. Ale ne na to, aby se hráči vyříkávali. Každopádně Viktor ho potrestal dvěma trestními hody. Tomáš Karlec stejně jako na závěru druhé čtvrtiny teď vystřídal Tomáše Vyorala. Žela neudělal tu slanu, aby se Eppleby mohl odhodlat k útoku, respektive to vyhodnotil tak, že to nebylo úplně dostatečné nakonec, ale Ondřej Sehnal dokončil nájezd. A hráči USK Praha vedou po třech čtvrtinách 69-65, Viktor Pulpán neuspěl a 10 minut nás, možná tedy 10 minut nás dělí od rozuzlení tohoto zápasu, který se tváří opravdu hodně zajímavě. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Scalabrone v debatě se svými svěřenci, zatímco se podíváme na statistiky dosavadního průběhu zápasu, kde, jak už jsem říkal, zatím Leskotích vládnou pardubičtí, mají také 4 získané míče, ale USK jistější ve střelbě za 2 body a zlepšilo i tu 3-bodovou střelbu, zatímco pardubicím to procento trošku kleslo. Ale prostě vyrovnaný zápas, tak jak bychom asi očekávali. Vyrovnané statistiky, vyrovnané skóre. To tady zmiňoval. To
zápas naplňuje všechny předpoklady šlágru kola. Ten kolísavý průběh, vyrovnaný průběh, dobré kolektivní výkony, dobré individuální výkony. Vidíme tady Radka Nečase, také jsme v předchozích záběh a prostřizích sledovali Ondřeje Kohouta, jak tihleti dva pivoti podle tebe dnes chybí pardubické rotace. V čem konkrétně? Ačkoliv statistiky to nepotvrzují, náš dojem byl to, že hostující dělali problém na doskoku domácímu týmu a v tom samozřejmě to je jedna ze silných stránek Radka Nečase, kapitána týmu. Myslím si, že i ty situace, o kterých jsme mluvili, v těch krátkých rolech hráčů USK, kdy dostávají pivoti míč, distribují je, že Radek je v tom velice zkušený, velice dobře čte. Takže chybí určitě trochu charakteru, chybí bojovnost, chybí zkušenost, která se bude určitě říkat, bude hodně potřeba v těch závěrečných minutách. Dobrá pozice, když na ní neměl moc času, ale Michal Mareš tyhle ty chtěli rozhodně proměňovat umí, teď to byl kratší pokus na úvod čtvrté čtvrtiny. Hře Michal Svoboda s 35, kterého jsme od první čtvrtiny neviděli a takovým oldschoolovým baby hookem se teď prezentoval Kamil Švrdlík. Zase už jsou pardubičtí na dostřel. Ondřej Sehnal hraje proti Karlecovi. Ten Šterba hodně nepřesný pokus. Doktor Kulpán startuje, Ozren Pavlovič prací pardubickému rozehrávači, který se volá na slonu Kamila Štvrdlíka. Karlec byl faulovaný. A pardubická trojka tak jde na čáru trestného hodu. Tak se ještě snažil vyhnout Petru Žehovi. Ani jednu šestku Tomáš Karlec nedal, ale míč se odráží k domácím. Svoboda. Velice dobrou práci tam odvedl teď Proleta. Tomi Smeči bránil podstatně menšího a pohyblivějšího hráče, ale skvělou aktivitou a prací rukou. V podstatě znemožnil Michalu Svobodovi jakkoliv ohrozit koš. Svoboda i hned po vyhození šel do střely. Appleby přes dva vyskakující, blokující hráče se neprosadil. Kamil Švrdlík ovládl tenhle ten vzdušný souboj. Švrdlík, druhý nejlepší střelec po Vyoralově se 13 body. Karlec, když mu to nešlo z čáry trestného hodu, tak to zkouší z té tříbodové, ale další útoční doskok. Teď je to samozřejmě naprosto oprávněné. A ta převaha, ty dlouhé odražené míče končí v rukách pardubických basketbalistů Viktor Kulpán. USK to teď potřebuje sklidnit a gestikuluje tak i Dino Repeša. Teď není potřeba pouštět se do nějakých velkých akcí. Pardubice to hodně hrnou. Dlouhé útoky s rozvahou, pokud možno úspěšně zakončit, ale Proleta tam v tom předtlačování fauloval. Faulol Veclně, to je chyba, která ve statistikách bude připsána jemu, nicméně velkou část viny nese i druhý hráč, jeho spoluhráč, v tomto případě Appleby, který nepočkal na to, aby mohl řádně zaujmout tu pozici, postavit správnou clonu. Bohužel začal unikat trochu rychleji a Proleta fauloval, znamená to ztrátu míče. Švrdlík. Je to další nájezd domácího hráče, který končil na levé straně, končil levou rukou a to je vlastně něco, co se dá považovat i za úspěch obrany, když takhle hráče donutí samozřejmě na slabší ruku zakončovat takové neúplně komfortní pozice.
sehnal, asi sleduje proletu, ale na toho se nedalo přihrát. Tak vyhození na Mareše k tomu nedošlo, protože do té dráhy míče zasáhl Pavlovič. Mareš už musel střílet. Nikdo teď z hostujícího týmu nešel po doskoku. Kamil Švrdlík bojuje v vymezeném území, ale byl z toho nakonec odvolán, řekněme, Ozren Pavlovič. Ale Prokop Slanina prokázal dostatek agresivity a energie pro Tomáše Vyvorala a Pardubice vedou. A to je v době, kdy se Tomáš Vyoral trefuje po druhé z 8 pokusů. Je už také je nedaleko k tomu, aby zapsal triple double, Jirko. 17 bodů, 10 do skoku a 8 asistencí. Výborně a velmi zkušeně tam teď udělá prostor Stevanovič a tohle měl určitě zakončit. Ten foul zas nebyl tak šílený, aby se z toho ty dva body nedali získat. Já si troufám říct, že byl. Beru to zpět. Ozren Pavlovič tam tahal za záchranou brzdu. V podstatě za každou cenu znemožnit Proletovi, aby dal. Z toho horního pohledu to tak nevypadalo. Stevanovič vypadne. A Marko Stevanovič, který loni trošku kontroverzně ukončil angažmá v Ústí nad Labem, kde říkal, že musí odejít, protože se mu tíská po rodině, že se chce vrátit. Srbská pak nejenom zavířil Davidu Bleská. Napsal se o tom pár článků. Výborná výpomoc od Prolety, protože ten pick and roll proběhl velice dobře. Ale nakonec míč končí u Pardubických, kteří dokázali vybojovat další šanci na zakončení. A znovu je to útočný doskok, ale i s faulem Ozrena Pavloviče. Teď každopádně tedy úsilí o zisk odražených střel naprosto maximální pro domácí tým. Mareš, tohle to bude dvoubodový pokus a nakonec Michal Mareš se trošku zahříval v začátku čtvrté čtvrtiny a v páté minutě tedy trefuje důležitý pokus 73-70. Pavlovič dokázal najít cestu ke koši, velice dobře přečetl rozestavení obránců. Zdálo se mi, že se chtěl znést a tu akci zakončit smečí, ale asi už mu v posledních minutách nezbývají síly, nebo respektive šetří je na jiné herní činnosti. Michal Mareš tomu zkusil a se nepotkal úplně se šťastným odrazem míče od obroučky Prokop Slanina. To je, co byl Tomáš Vyoral s míčem zastavený. Viktor Krupán a Stevanovič to jistí doskokem a znovu vidíte, Gino Repeša na postranní čáře komunikuje se svým týmem. Leska musí hrát i hospodárně, co se času týče, nepouštět se do žádných velkých dostihů, žádných velkých akcí. Teď si věřil, Ondřej sehnal po seběhu, ale rozběhnutý je naopak Tomáš Vyoral. Byl dobře použitý taktický faul, který Michal zastavil Tomáše Vyorala v tom poloprotiútoku. No, vidíme zrbená těla, ruce na kolenou. Myslím, že v tomto zápase dostávají teď jeho protagonisté dost zabrat, že ten konec bude, jak se opravdu říká, na morál, když bych nepoužít další kliše. Ale tady to je opravdu tak. Tady už to moc na krásu nebude, takže na nějaké opravdu zběsilé atletické dovádění. Možná rozhodne nějaký jeden odražený míč.
Samareš do toho úniku dal také zbývající síly a... Doufám si říct, že tam dal i loket, kterým si chtěl chránit tu střelu a odradit blokujícího Prokopa Slaninu. On se za pomocí spoluhráčů sbírá, tak to uvidíme. No jo. No, ze zpomaleného záběru si troufám říct, že to možná bylo na hranici útočného faulu. To samozřejmě není dovolené si takovýmto způsobem odstavovat a vytvářet prostor pro tu střelu. V americkém fotbalu se tomu říká stiff arm, ta ruka, kterou odmítáte svého spoluhráče, protihráče. A v basketu tak úplně běžná praxe není, to je pravda. ...75-72 po trestních hodech Michala Mareše. Ale samozřejmě času ještě spousta. Po závěru čtvrté čtvrtiny 3 a 3 čtvrtě minuty. Tomáš Vyoral na sebe bere samozřejmě tu zodpovědnost lídra v těchto momentech. Chce se mi říct, Jirko, takhle ty dvě asistence k potřebnému triple double nenazbírá. Ale v hlavě Tomáš je samozřejmě primárně skórovat, víš, že je nejdůležitějším hráčem domácích. Že ty střelecké pozice, které pro ně tým vytváří, on musí využívat. Domagoj Proleta vyhrál ten poziční souboj, dole na písmenech si odstavil Pavloviče a ten ho potom fauloval. Tak co podniknou vysokoškoláci v útoku? Ondřej Sehnal ho diriguje a i zakončuje a nakonec Rahim Appleby dosáhl pro útočný doskok. Moc o něm teď není vidět a slyšet v posledních útocích. To americkém basketbalistovi z Dredy a Labuk Marley. Ale oba dva ty střelecké pokusy, které teď vyslali hráči USK ke koši Pardubic, nebyly úplně ideální. Na druhou stranu, když jsme hovořili o té únavě, on to taky často bývá. Ale jsem unavené ty střely. To Prokop Slanina. Jenže útočí doskok pro Tomáše Vyorala. Viktor Pulpán se nakonec odhodlal k nájezdu a snižuje na 74-75 a následuje oddechový čas Dina Repeši. Mluvili jsme o tom, tohle byl míč, který už na 90% měli pod kontrolou hráči USK Praha. A to jsou takové situace, které vás ohromně sráží, protože mohli mít 24 vteřin jít do... ...vyššího náskoku a to se neděje. Igor, if there's no shot, dribble hand off with the point guard, pick and roll with the point guard. Redo. Short, I'm... Jako líbí se mi ta balkánská angličtina, která je trefná a jasná v basketbalovém podání. Jak řekl Dino Repeša, hrajeme o čtvrté místo a soupeř je v zápase jedině díky útočným doskokům. Je to tragédie. To uvidíme za 2 minuty a 37 vteřin. Každopádně měl pravdu. A samozřejmě vysokoškoláci to určitě dobře vědí. Na druhou stranu jsme slyšeli určitá zvolání typu máme na to, dokážeme to. Teď je o to, kdo na sebe tu odpovědnost vezme. Je to o rozhodnutích během těch akcí, o tom, jak věci vyhodnocujete. To myslí se, ukáže hráč, který tu odpovědnost na sebe vezme, nebo tu situaci vymyslí. Ve jsou Pardubický to bude určitě Tomáš Vyoral. Kterého je nalepený Ondřej Sehnal. Kamil Švrdlík.
isolation play. Kamil Štolík to udělal velmi zkušeně a Pardubice do dovedení. Skvělá pivotmanská práce Kamila Štolíka. Na druhé straně tedy trvá zatím střelecké mlčení USK v posledních útocích. Je to o tělech, ale i o hlavách v této fázi. Došlo k přebrání, Prokop Slanina přebral Ondřeje Sehnala, který neproměnil svůj nájezd. Minuta a půl do konce, teď USK potřebuje obranou stopku. A Tomáš Vyoral si už volá Prokopa Slaninu na clonu. Ponechá si Tomáš Vyoral míč počas celého útoku. Ano, ale neúspěšně. Neproměnil tříbodový pokus, takže tu máme další šanci pro USK Praha. A co teď Appleby? Bude hrát on s míčem sám? Oho! Igor Marič! Tak tahle trojka nebyla unavená, Jirko. Chladnokrevný Chorvat Igor Marič trefuje možná klíčovou trojku zápasu a i hned Ken Scalabroni, bývalý trenér USK Praha, bere oddechový čas. Tohle to byla opravdu zabijácká věc. Tohle prostě, jestli Pardubiči čekali nějaký koš, který bude došoupaný z vymezeného území, z bedny, nějaký nájezd přes několik hráčů, tak Marič prostě nekompromisní. Viděli jsme dvě tříbodové střely, každá jinak zvolená a jinak připravená. V podání pardubických dva takové pick and roll, z kterých Tomáš v podstatě nevytěžil žádnou výhodu, Tomáš Vyoral mám na mysli, a nakonec vystřelil přes ruku svého obránce velice těžkou střelu. Na druhé straně USK zvolilo úplně jiný přístup. Opět jsme viděli ten pohyb, který je zdobil v tom druhém poločase. Marič skvěle se uvolnil bez míče a jak už si skvěle popsal, chladnokrevně proměnil. Možná klíčovou trojku. Byla to jeho čtvrtá trojka v zápase, celkově Marič na 18 bodech nejlepším střelcem USK Praha. A vlastně celého zápasu. Tomáš Vyoral 17 bodů, 13 doskoků, 9 asistencí. Ale teď je jedno, jakou statistiku zaplní dál, teď je zkrátka potřeba, aby se jeho přispění Pardubice srovnali. Ozren Pavlovič, tak tohle to byla trojka, která se nevešla do obroučky a jenom to zahučelo na tribunách pardubické hokejové arény, protože... Přesně tak, byl tam 51 ve chvíli, kdy jsme doskakovali, jo? Takže půjdeme na 21. Perfektní. Úprava střelecké časomíry na 21 vteřin a hráči USK Praha můžou tomhle utkání teď dát možná definitivu. Šeby ještě jednou. Marič už se možná radoval, když viděl, jak míč poskakoval po obroučce, ale Pardubice můžou vyrovnat. Viktor Pulpán, zblokovaný, ale ještě odražený míč, teď má Tomáš Vyoral. Toho už jsme viděli v děčínském dresu rozhodovat několik zápasů takhle v koncovce, třeba před několika lety. No a samozřejmě po faulu Ondřeje Sehnala může Tomáš Vyoral srovnat. Klíčové šestky pro nejlepšího střelce domácí v celé sezóně v tomhle zápase. Jak klidný dokáže být? Druhá trojka nepadla, druhá šestka nepadla a hráči USK získali obranný doskok. Pardubičtí skvěle zareagovali, okamžitě použili ten taktický faul, aby zastavili ubíhající cenné vteřiny. Pardubičtí
Igor Marič může stvrdit svůj skvělý výkon v tomto utkání z čáry trestného hodu a vypadá to, že nějaký velký tlak necítí ani v tuhle tu chvíli, stejně jako před chvílí, kdy proměnil tu klíčovou trojku, která poslala USK do vedení. Je to 26 bodů proti Ústí, 23 proti Kolínu, ale tady ten výkon na pardubické palubovce. Nakonec to vlastně udělal možná dobře, ale jsou to jenom dva body náskoku. Tomáš Vyoral, Kamil Švrdlík, Kamil Švrdlík vydává, obraný doskok pro Marka Stevanoviče. Na časomíře už vidíme nuly. Já myslím, že na časomíře v hale byla stále ještě jedna vteřina k odehrání. Ano, ano, jedna vteřina tam zbývá. Tak to vypadá na neuvěřitelnou záležitost. Teď je no. Možná nejlepší, aby Marko Stanovič nedával. A já myslím, že Dino Repeša na něj křičí přes hřiště promáši, což znamená v chorvačtině nedej. Protože teď už není absolutně žádný čas, aby pardubičtí vyrovnali. USK Praha od poprvé od 3. listopadu 2018 zase dokázal zvítězit na palubovce Pardubic. V loňské sezóně se jim to podařilo v obraném utkání 68-63 a dnes tedy dokázali vysokoškoláci zvítězit 79-77 v naprosto krásném a velkém dramatu, které jsme s Jirkou Velšem tady sledovali. A i když to utkání v závěru bylo na sílu, tak se dá říct, že vítězství naprosto poprávě. Vybojované. Měli jsme skvělý zápas, skvělý průběh, dle mého názoru převážil takový ten týmovější výkon pražského týmu. Zachovali disciplínu, zachovali kontrolu nad svými vlastními akcemi na útočné polovině. Odolali tomu tlaku útočných doskoků pardubického týmu. A souhlasím s tebou, Jirko. Zřejmě po zásluze, troufám si tvrdit, po zásluze odjíždějí s vítězstvím. Sice před tím utkáním figurovali Pražané na 7. místě, ale jenom jedna výhra dělala vlastně od 4. pozice, o kterou hráli, a tím pádem se naprosto legitimně připomíná i skutečnost, že budou mezi nejlepší čtveřicí v českém poháru. Samozřejmě na jedné straně velká radost, tady spíš rozpačité pohledy, protože ten závěr pardubičtí zkrátka neodehráli úplně ideálně, nepadly jim tam některé střely, Kamil Švrdlík mohl vyrovnat, to jsou zkrátka momenty, kdy víte, že jste byli blízko a že to utkání se dalo zvládnout lépe. A v hlavách to samozřejmě jako chvilku zůstává. A nesmíme zapomenout, že ten dnešní basketbalový zápas je součástí větší akce, s větším podtextem. Hrajete ve velké aréně před výjimečnou návštěvou. A samozřejmě se chcete s těmi, chcete ty příchozí diváky potěšit vítězstvím. Ti odcházejí velice tiše a my si pojďme poslechnout hodnocení tohoto skvělého utkání. USK Praha, pana Repešu. Mr. Repeša, nice 3 points for you today and good result from Pardubice.
Can you tell something about this match? Yeah, first of all, congratulations to Pardubice organization, crowd, big gym, this all Philharmonia pre-game. It was really pleasure to play, and I think even game was at a higher level because of all this organization. So credit goes to Pardubice management. Game, it was a tough game. We knew that we play against a very tough opponent that although has two important injured players like Nechas and Kohout, we managed to control the game pretty much good on both ends and on the floor. Only thing I'm not satisfied is defensive rebounding because Pardubice had too many second chance points, but at the end we have to be happy with a tough win on a tough court. Okay, 3,000 people here. It is very good for Czech basketball. Yeah, I would like to play every day like this. It's really a big pleasure, first of all for me as a young coach, second of all for my youngsters, for my young players. And I would really like every round, doesn't matter if these are not our fans, if they were opponents. For me, it's a big pleasure to play with this crowd in this gym. Okay, thank you very much. Hlavní trenér Repeša mluvil o tom, že dnešní utkání bylo pro něj velmi zajímavé, bylo tady hodně lidí. Věděl o tom, že tenhle zápas byl propojený právě s Philharmonií. Potom jsme se bavili o zápase. Začátek zápasu byl lepší pro USK Praha, potom ale v průběhu se začalo dařit střelecky a závěr zápasu už se štěstím zvládli. Nyní na rozhovor přivítám Michala Mareše. Michale, tisícovky diváků tady v Pardubicích. Zápas, který byl spojený s Pardubickou filharmonií, přivedl hodně lidí. Pro vás zajímavý zážitek, dobrá zkušenost? Tak je to určitě takový zajímavý propojení kultury se sportem. A jakoby, že ty lidi to přiláká na tu kulturu, zároveň zůstanou potom se podívat na basket, trošku se vybouřit z té kultury. A určitě je to zajímavý projekt a líbí se mi takový nápad. Trenér Peše říkal v rozhovoru, že pro něj samotného byl tenhle ten zápas velmi zajímavý právě proto, že tady bylo hodně diváků, pro váš tým také zajímavá zkušenost, mnoho hráčů před takovou kulisou nikdy nehrála. Myslíte si, že to byla pro Pardubice spíš nevýhoda nebo výhoda? Mohli být nervózní, cítili jste z týmu respekt větší? Tak je to možný, že jakoby bylo to možná trošku lepší pro nás, že to bylo takový neutrálnější prostředí, samozřejmě když to bylo v Pardubicích, tak pokud si to myslím dobře, tak Pardubice tady jako moc netrénujou, že spíš trénujou, tady bohužel, jak se vede ta druhá, Natašický, ano. Takže možná to pro nás bylo takový neutrálnější prostředí, což bylo dobrý a jakoby v podstatě jsme pak nevnímali, jestli diváci fanděj Pardubice nebo nám, že dobrá byla to zvuková kulisa. A hrálo se nám dobře, i přesto, že jsme jakoby dělali nějaké chyby, na co jsme si měli dávat pozor. Hlavně útočný doskok Pardubic nás trápil, tak v koncovce jsme to pak... Igor Marič ukázal své střelecké kvality a dokázal dát nějaké těžké střely, pak šestku. A takže nakonec ta koncovka hrála v náš prospěch. Děkuju moc a přeju šťastnou cestu domů. Děkuju. Tomáš Vyhoral u rozhovoru. Připsal si dneska 18 bodů, dobré utkání, nakonec se špatným koncem pro vás. Škoda, před tolika diváky v Pardubicích, hezká akce. Tak je to určitě škoda, no. Rozhodovali v závěru maličkosti, bohužel jsme nedali nějakou šestku, ale nevím, no. Je to pak o jedné střele, kterou my jsme nedali a je to tak. Těžko se hodnotí zápas, myslíte si, že pro vás je nevýhoda, že se hrálo právě tady v aréně, jeden trénink, přeci jenom je to možná pro vás jako zápas, kdyby byl venku, neutrální prostředí. Na druhou stranu divácká podpora dneska byla velká. Tak možná to tak můžeme brát, ale USK tady taky netrénoval, takže to nejsou žádný omluvy. Myslím si, že to bylo pro oba týmy úplně stejný, ale měli jsme fakt vynikající fanoušky, tímto bych jim chtěl poděkovat, že přišli v tak velkým počtu a je jenom škoda, že jsme to nedotáhli. No. Děkuju moc. Mr. Scalabrone, hlavní trenér domácího týmu, pan Scalabrone, který nám tady teďka odpoví na dvě otázky. Mr. Scalabrone, start of the match wasn't good for you, but in the second quarter you improved the game, but not lucky in the finish of this game. It's correct. We you're right. The beginning of the game was a bit of a struggle, but we found a little rhythm and we started to play a little bit better. I think the whole game we had problems with pick and roll. They played pick and roll really good tonight. We had to keep adjusting. And then at the end, you know, we had every chance to win the game, but
you have to make the plays when the opportunity is there. You got to make it. And tonight we didn't get it done. Today, great atmosphere, 1,000 people here, and can you tell me something about the atmosphere here in Pardubice? Oh, it's, you know, all the games that we play here at home, we always have great support from the people here. It's nice to come in here and see so many people supporting the team. I think they realize, you know, we're struggling right now with injuries and stuff, and they really gave us some energy. I'm just disappointed we couldn't give them a win, but that's how it is sometimes in sport. But I'm very happy that the people come and support the team. Thank you very much and have a nice weekend. Thank you very much. Hlavní trenér Scalabrone nám řekl, že, nebo ptal jsem se ho, že Bexa nevstoupila dobře do úvodu utkání, potom se ve druhé čtvrtině hra zlepšila, ale nakonec ten konec nebyl šťastný pro Pardubice. V druhé otázce jsem se ho ptal, jestli vnímal tu atmosféru, jak se mu líbilo to dnešní kulisa. Bylo to pro něj velký zážitek před mnoho diváky, ale nakonec se nepodařilo střílet tak tolik bodů, kolik bylo potřeba. Takže ho mrzí ten dnešní konec toho zápasu, protože diváci opravdu fandili po celý zápas. Zevrubná hodnocení, detailní hodnocení v podání aktérů na obou stranách tohoto zápasu. My s Jirkou můžeme snad dodat jenom jediné, že opravdu zápas takhle vyrovnaný, který přinesly takhle vyrovnané statistiky, jako ty střelecké, jak už jsme říkali, USK lépe zakončoval z dvoubodového prostoru. Střelecká úspěšnost nakonec u obou týmů klesla pod 30%. A i když pardubičtí ovládli to utkání o 7 doskoků, 47-40, tak zkrátka v takhle vyrovnaném utkání je to potom o jedné, dvou akcích. A ty prostě byly na straně USK v tom finiši. Mně se byl ten postřeh trenéra Scalabroneho, který říkal, že měl v průběhu zápas problém se situacemi pick and rollu, v kterých se museli přizpůsobovat. Ale hlavně, že ve finále bylo to o tom make the plays. Udělat akce, proměnit ty příležitosti, které se vytvoříte, domácí je neproměnili, hostující tým je proměnil a to je ve finále bylo důvodem pro vítězství. Igor Marič, klíčová střela v podstatě v tomhletom vyrovnaném finiši, kdy se týmy potom trošičku hrály na sílu některé akce, to zakončení nebylo ideální, tak Igor Marič prostě ukázal ohromný klid a dal USK tu, řekněme, tu vítěznou tečku. Ukázal kvalitu, ukázal klid, ukázal silnou takovou tu balkánskou sílu vzít na sebe zodpovědnost v rozhodujících momentech. Už jsme to komentovali v průběhu toho zápasu. Ta střela byla velmi dobře připravená. Igor Marič se uvolnil tak jako v průběhu zápasu. Uvolnil se pro ní, hráči našli a on s chladnými nervy ji dokázal proměnit. Já jsem rád, že vlastně mi vyšel ten tip, jako, protože jsem věřil USK a při dalším komentování jejich televizního zápasu vysokoškoláci předvedli velmi koncentrovaný výkon. Byly tam výpadky u obou týmů, ale nakonec opravdu taková ta kvalita podpořená velkou bojovností a agresivitou prostě pro USK vynesla velice důležité vítězství. My se můžeme teď podívat i na to, jak to vypadá s celým tímhletím nadstavbovým kolem, které tímhletím zápasem ještě není úplně dokončené, protože, jak jsme říkali, v 8 hodin rozehráli svůj zápas brněnští basketbalisté s Ostravou, ale Opava dokázala přehrát Děčín, Pardubice tedy prohráli s USK, Nymburk dnes přetlačil jednoznačně Ústí 102-78 a také Olomoucko porazilo 92-69 Svitavské Tury. Takže samozřejmě sledujte sociální sítě, Kooperativa Národní basketbalové ligy, sledujte také web České basketbalové federace a sledujte i Studio Basketbal. Já se na vás budu těšit zase na konci února, myslím, že úplně toho posledního 29. Tak se mějte hezky o basketbalu zase. Naschledanou. Naschledanou. Svůj život mám rád. Moc mě baví chvíle s mými nejbližšími. Rád si hraju. A rád mám věci pod kontrolou. Na všech mých cestách za prací i za dobrodružstvím.
Proto řídím bezpečný a prostorný Hyundai i30. Hyundai i30 kombi nyní již od 319 990 korun s prémií 40 000 korun a dalšími benefity. Užívejte si dobu benefitovou. Hyundai. Kráčíme stále vpřed. Přinášíme vám aktuální informace z místa dění. Situaci sledujeme a z místa se vám opět přihlásíme. Bylo to perfektní. Hlavní zprávy Radiožurnálu. Jsme všude, kde se něco děje. Partnery Kooperativa NBL jsou Tip Sport, Lotus, Deník, Radiožurnál, TV.com a Peak.